A to byl ten Bitcoin v hypeu, víš, to, jako to vydělávali vlastně. všichni. To vydělávali i tradersi. Karel <laughs> Kijovský chtěl vlastně udělat českou kryptoměnovou nebo českou bitcoinovou církev, protože ty vlastně, když máš církev, tak tě právě banka nemůže odmítnout ze založením účtu. Zrovna zítra chci streamovat na téma kryptoskemy, který si myslím, že se do jisté míry i hodně v tom posledním bulanu vlastně trošku normalizovali. Je úplně, že by se toho nějak jako extra bál, ale je to samozřejmě ta regulace tisíckrát omílaná která podle mě je úplně nejhorší v Evropské unii, kde na to vždycky nasadí nějakého úředníka, který tam ve svým placeným čase musí něco vymyslet. se nechal opít klasickým tím bull marketem. Možná se mi očekával celkově, že to pojede ještě dál. Jako spousta z nás prostě si nasazovala laserové oči a těch 100 000 jsme tam jako vyhlíželi. YouTubeři, kteří mají obrovské dosahy, takový kanály jako Altcoin Daily, to je přes milion odběratelů, Bitboy, přes milion. A tam potom vidíš v těch komunitách, jako co oni těm lidem jako Poutal se ze mě maximalista. A komu se to nelíbí, ať mi klobouk políbí. Ahoj, vítejte na Investoce. Po, uh, je to zhruba rok, že? Po, po roce a čtvrt vlastně, když Asi něco hm? Děkuji, že jsi přijal pozvání. Ty jsi byl náš host vlastně před... Jako první host, když jsme udělali studio první. Teď jsme ho teda už zbořili a udělali jsme nový. A to, to, už je teda hotovo. Už zvuk je hotovo, světla jsou hotovo. Je to krásný. Studio to je, hotový, krásný. tak jsem chtěl, ať jako první host v tom novém hotovém studiu, vlastně ať seš ty a moc děkuju, že i přesto, že teďka jedeš na měsíc pryč, že jsi našel čas a stavil se za náma no, dobrý. Jasně, já moc děkuju za pozvání, máš to tady krásný a vlastně jsem si tak uvědomil, že takže jsem jako tvůj první recyklát, je to tak, že první host, který se do Investoky vrátil. Hle, ne. Nebo někdo byl dvakrát? Pepa tětek. Pepa tětek byl dvakrát. A Pepa, když tady byl, tak říkal: Hele, já jsem u Kicona byl dvakrát, a, uh -huh. a u mě vlastně taky. Protože on byl, my jsme ho měli předtím, a my, jak se, my točíme sérii investiční platformy, si víš, nevíš. Uh -huh. Ale Hele, uh, to je. Uh, to co, Když se o to člověk chce starat sám, jako o svoje peníze, tak uh, máme jako když řeknu návody, a proč jsme vybrali jakou platformu. Takže když si chceš koupit krypto, tak všechno. Když si chceš koupit akcie, tak uh, prostě řeknu: Hele. Běž si je koupit na XTBčko, kupte jo. si je kde chcete, Mě to je jedno, ale na to jsme natočili návod, a jak jsem vybíral brokery, udělal jsem s ním rozhovor. Takže vlastně v té sérii investičních platform, a ono to investiční platformy je platform, já tam třeba Trezor, že třeba když chceš krypto, tak si prostě drž na Trezor. Jo. To je můj názor, dělejte hmm. si to jak chcete, ale můj názor je tohle. A vlastně my jsme potřebovali natočit díl přímo pro Trezor, mm -hmm. Takže tím pádem, i když Pepa už byl předtím, a my jsme jo. se tam bavili i ta, předtím. On jako ambasador. Tak, a my jsme totiž netušili, že ta, ta, série investiční platform vznikla až vlastně na základě jako lidí, že řekli, hele, natočte tohle, já jsem si ne, ne, pak to zkrachuje a vy nám, hmm. vy nás Tak budete to je teda to... mimochodem vtipný, že je to zase ten Pepa, protože Pepu já jsem taky zrecykloval u sebe na, na kanálu jednou, to je vlastně jediný host, který se tam objevil dvakrát a u něho to teda bylo kvůli tomu, ne, že, by děl, začal dělat ambasadora pro Trezor, ale protože se z něho v podstatě stal bitcoinový maximalista, tak se u vlastně objevil po druhé a já jsem u něho teďka po druhé byl na Vánoce a myslím, že jsem byl taky první recyklát. Takže všechno v pohodě, já jsem na recyklaci zvyklý. Jo, jo. Takže, takže u nás byl Pepa a on tady taky říkal, že ty byl, že on byl jediný u no. tebe, no tak se to jako jsme se kolečko, z, se ano, ano. <laughs> kolečko ano. kolečko se uzalo. Už nemáme žádný hosty, nemáme koho zvát do studií, <coughs> tak si prosíme, hele, nemohl bys mi dojet, jo, to máš kousek, že jo. Tak, tak, no. A nemám, nemám to sem daleko, pravda. Mám pro tebe prezent, to je, je to sáska. Prohrál jsem, nemáme pro tebe hru Vyhraj život, protože ty už doma jednu máš, ano, tak no co dvakrát, ale prohrál jsem uh, sásku s kamarádem po pravici, jak se tam píše. Ano. A ano. nesmím říkat, o co teda jde. Děkuju, děkuju, děkuju. A ty víš, o co jde? Vzpomněl jsem si, ano, ano. A zapomněl jsem, že taková sáska byla, ale každopádně děkuju, že týká takhle sbírat flašky Jacka Danielse, u kterých mě teda spousta lidí obvinuje, že pro je to hrozný a nedá se to pít. Já to mám v celku rád, rád se o to sázím, protože si myslím, že je to taková jako přiměřená gentlemanská sázka. Jo? My, my, možná ještě nejsem v takové pozici jako Alex Pilář a Aleš Vávra, kteří se sázejí obedny Šampaňskýho, tak nechci možná toho oponenta tlačit do Takových sázek, na který bych případně ani já moc neměl. Takže ten Jack je takový. Za mě je to příjemný kompromis a nemám s tím problém ani když je to z kukuřice. <laughs> ani, když je to z kukuřice. Takže to je vlastně ta sázka je mezi mnou a tebou a, Gor, a Gordy vlastně tam byl. Uh -huh. A Alex Pilař. Uh -huh. A kdo ještě tam byl? No, hmm. tak mezi, jenom mezi náma čtyřma teda. Je to, asi, asi. a, vlastně. jo. Asi jo, jo, jo. a ta sáska byla jenom řeštěval. mezi náma dvěma. Nebo to říct. jo, byla ne, mezi náma jo, jo. dvěma. Jenom Oni to Zůstane svou... to mezi náma, jo, ale jo. ví to ještě další Dobře. lidi. Tak jim se jich neptejte, o co, co šlo, protože Dobře. to není džentlmenské. ok. okay. <laughs> uh, takže tak. Uh, takže děkuji, že jsem přijel a uh, samozřejmě dneska úřední, t... nebo hlavní téma je samozřejmě investování do akcí. Uh, <laughs> Tam nevím, jestli budu úplně nápomocen, tak u Uvidíme. Počkej, jak je to ve scénáři? Je to ten týpek, co dělá akcie, ne? <laughs> no velmi špatně, no. <laughs> uh, takže, takže uh, začal jsi kupovat akcie? Ne. Ani nebudeš? Uh, možná uh, uvidím v tomto roce, uh, jak se to vyvrbí, ale naráží to na trošku takový problém ten, že Muselo by být za co, respektive musel bych na tom správném topu vybrat, řekněme, víc z bitcoinu na to, abych dneska mohl nakupovat akcie, což se úplně nestalo, respektive ty peníze, co jsem z toho vybral, skončily asi jako v jiných věcech. Jako teď jsou ty ceny vesmě zlákavý, za chvilku to vypadá, že Teslu si budu moct koupit tam, kde jsem mu původně prodal, jestli si pamatuju, že to je taková, moje věčná bolístka, ale ono to vypadá, že tento rok bych se klidně mohl dočkat těch, těch úrovní, kde já jsem prodával, to, to jako všechno uvidíme. A jinak, jako kdybych um, vlastně ty a Vojta, a Žižka mě vždycky tlačíte, nebo tak se mi tak jako trošku smějete za to moje neproduktivní portfolio, jako v dobrým, ne? V dobrým, jako to, to je naprosto na místě, že si v tom bear marketu uvědomíš, že když máš tady ty neproduktivní věci, jako je bitcoin a zlato, no tak holce dostaneš do situace, že bys i nakupoval, nebo respektive no ne, nemáš nic, co by vlastně stabilně generovalo nějaký cash flow, takže pořád musíš vydělávat peníze, což je v pohodě, s tím jsem jako zžitej ještě pár let, že by to tak jako mohlo a mělo být, ale pravda je, že kdybych měl nějaký dividendový akcie, tak teďka prostě vlastně sypou nějaký ten pasivní příjem, i když to je jako trošku prostý slovo, tak to si uvědomuji, že je chyba v rámci toho mého portfolia, ale nejsem schopen s teďka úplně tolik toho udělat, protože si hol budu muset počkat na další bitcoinový bull run. Pak bych možná přece jenom nějakou takovouhle lehkou diversifikaci udělal, ale pořád pro mě jako hodně ta i trošku srdcová záležitost ten Bitcoin. Je, a já vím, že to do toho investování moc nepatří, jo? ale já to tak mám s tím Bitcoinem. No. Já si pořád myslím, že z těch věcí, co jsou na tom, řekněme, investičním trhu, je pro mě ten Bitcoin pořád jako nejpřitažlivější věc. Rozhodně. Uh -huh. jako ten potenciál, kolik to může udělat. Vedu ta bezpečnost, která už je podle mě fakt Všechno jako víš. daleko výš, než jakákoliv začínající společnost, nebo jako, jak se říká, akcie jsou konzervativní, tak to není pravda. Jako, akciový index 500 největších třeba je daleko konzervativnější, než ale že akciový titul může být daleko rizikovější než Bitcoin za mě. Všechno, co jsi řekl, je pravda. Je to jednak i ten potenciál toho zhodnocení. Jednoznačně jako nebudu lhát, ale pro mě už nějaký, jako řekněme, fundamentální věci, ideologické věci. prostě celkově pro mě je to pořád v tom světě ta nejpřitažlivější věc. A i kdybych dneska nic zainvestováno neměl a ty jsi mi řekl, hele, co mě tady máš 10 milionů a nějak si to jako rozděl, tak si pořád myslím, že i tak by pořád ta největší složka šla do bitcoinu. Ať se prostě dneska říká uh, u, tě, u toho konzervativního investování, kupte si bitcoin, ať je to třeba 1-3% vašeho portfolia, uh, tak uh, možná prostě já bych pořád šel tou cestou a pro někoho je to extrémní a já to nikomu necpu, je to čistě můj názor. Ale kdybychom mi to takhle dal, tak si myslím, že minim, minimálně polovina z těch 10 milionů by, by vlastně rovnou šla do bitcoinu. A já nevím, jestli to dobře nebo špatně, A to, ať, to ať posoudí jiní, ať si svoje portfolio klidně skládají tím konzervativním způsobem, ale já na tom... Na tom, řekněme, na tržišti toho, co bych si mohl koupit, pořád nevidím jako lepší věc. Z pohledu nějaké ochrany oproti tomu současnému ekonomickému systému, jako investiční aktivum, řekněme, nějak tou, tou svou ideologií, kdy prostě to pořád pro mě funguje jako skvělej. hedge, prostě proti tomu stávajícímu systému, bezpečnost, vlastní zpráva klíčů, vlastní zpráva toho majetku, pořád je to numero uno bitcoin pro mě. Mm -hmm. Mm -hmm. Uh... V podstatě, když to řeknu, je pro tebe Bitcoin svoboda? Jakože řekneš, chci šířit tu myšlenku, je to prostě ta odluka peněz od státu, hmm. to odloučení se od toho systému, paralel něco vytváří, prostě šířil bys to, a i kdybys na to investičně jako nespekuloval? Myslím si, že jo. ten To první poznání s tím Bitcoinem pro mě bylo a pro většinu lidí je, že prostě čísílko jde nahoru a ty chceš, aby to tvoje číslo šlo taky nahoru, jo. Uh -huh. Ale pak se prostě o tom něco dozvídáš a navíc jako u mě za ty poslední dva roky, tři roky, od toho roku 20 hlavně, byl jako extrémně vlastně bouřlivý a hlavně ve znamení dalšího prohlubování té nedůvěry vůči tomu, jak funguje ten současný systém, jo. Takže když přišel ten covid, všechny nás to zamčelo doma a teď jako sledoval i jako co vlastně se bude dít a teď viděl vlastně v reálu to, to, o čem ti bitcoineři i předtím kázali, jako o tom, že se zase budou tisknout peníze a pak teď to jako viděl a já poprvé jsem měl možnost to, že jsem to vlastně tvrdil už předtím, od roku 19 ten kanál nějak vznikl a já jsem si to načetl a nějak jsem ty věci říkal, ale teď jsem je jako viděl uvedeny do praxe. A byl to ještě větší otvírák těch očí, že to tak fakt je, jo, že prostě když ten pruser přijde, rozjedou se rotačky, přetiskne se to. A já to z toho pohledu toho centrálního bankovnictví nechci ani moc kritizovat, protože, nebo tak ten svět funguje. Tak se to přetisklo, ten problém se oddálil, tak zase zhruba na ten další problém a to byla třeba ta válka na Ukrajině. A teď se to propsalo do té inflace. Ale vlastně všechny ty věci, na které ty i bitcoineři upozorňovali, se skutečně staly, ještě víc mi to otevřelo ty oči a ještě víc mám jako tendenci dneska ani nešířit to, kolik to může udělat a to může být taky zajímavý samozřejmě, ale šířit daleko víc tu myšlenku a tu ochranu proti tomu systému, ze kterým ty z podstaty prostě nic neuděláš. Jako to, to, že máme nějaký centrální bankovnictví, tak je a bude. Státy budou si dál manažovat svoje peníze, tu měnu nějakým způsobem budou řídit a ty můžeš udělat ten jednoduchý opt-out a řekneš OK, já to chápu, že to tak je, ale jedu si tady paralelně nějakou svou linku s Bitcoinem a to je neuvěřitelná moc, neuvěřitelná síla a ty, ten svět s tím ani nic neudělá. Ten Bitcoin tady je, zůstane tady, nemyslím si, že by byl nějaký ohrožený. To, že ho budou do budoucna svazovat regulace, o tom si možná ještě trošku jako něco potom povíme, ale uh, pořád vlastně ta, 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 řekněme, ta ideologická linka se pro mě za poslední 2 tři roky od toho covidu jako extrémně zesílila. Co se podle tebe aktuálně děje na covidu? A nejaktuálnější věci, ať už je to cena, ať už je to fundament. Na covidu ne, na bitcoinu. Na, promín, na bitcoinu. Co se za tebe aktuálně děje všeobecně? Cena, fundament, hmm. co, co, co tě překvapilo, co tě potěšilo, co tě rozmrzelo? Myslel si, že mohlo být jinak. Ale co se děje? Já už tolik nesleduju tu technologickou záležitost té základní vrstvy, jednoduše proto, protože víceméně všechno, co jsem o tom mohl já říct ze své pozice takového hmm, poučeného lajka nebo Dobře, tak mám nějaké jako vzdělání, ale velice brzy jsem ho jako vyčerpal nějakou svou znalost toho. Takže to, že se tam odehrál nějaký taprůt, a že tyhle ty věci se tam budou dít dál. To už je pro mě hodně technické a moc to nesleduju, protože pro mě nebo pro tebe, jako, jako, těch uživatelů, se to tolik nedotkne. To je důležité pro výrobce hardwareových peněženek, pro, pro kodéry softwarových peněženek. A já jsem tam prostě už narazil na nějaký svůj kostrop toho, co, čeho, co, já můžu sledovat a o čem já můžu jako svýmu, svém, svým svému publiku vykládat. Co mě přijde zajímavé je, že sílí ta síla Uh, Lightning Network, extrémně to vidíš na těch bitcoinových konferencích, kdy už tím prostě standardně zaplatíš, lidi tam standardně přijdou s tím, že už ty voletky mají staženy, platí tím, chtějí si to vyzkoušet, to je super, navíc vidíš, že vzniká spousta zajímavých lightningových startupů, uh, teď vlastně taková, um, takový inkubátor v New Yorku, který pořádá vlastně šéf Najdigu, on se jmenuje Wolf, ten týpek, takový holohlavej, to mě je velice sympaticky. A, a vlastně sezval tam lidi, kteří do toho Lightningu dělají, bude se toho zřejmě účastnit, nebo pozvánku tam dalo třeba i Tvítoši, jestli znáš toho alternativního klienta bitcoinového, Twitterového, mají tam podanou přihlášku. A mám pocit, že tady těm lidem, co pracují s bitcoinem, tak se vlastně otevřela nová, takový nový vrátka, co dělat dál, a to je právě ten Lightning, který možná nabízí některé věci, jako řekněme, můžeš pracovat trošku jako rozšířeným způsobem, ne právě jenom s tou základní vrstvou, ale můžeš si právě hrát jako, je to něco, co možná lidi z Ethereum jako vyčítali Bitcoinu, že tam ta, že ta programovatelnost tam do jisté míry chybí, tak si myslím, že z velké části se to přesunulo právě na tu druhou vrstvu, na Lightning a tam to extrémně roste, spousta zajímavých startupů, spousta zajímavých nápadů, takže tam se toho děje hodně. Co se týče ceny a toho, co my můžeme sledovat, řekněme, na grafu, no tak v poslední době jsou to ty průsery, počínaje pádem té luny, která sebou vzala ten bitcoin, všechny ty hedge fondy a investiční fondy a spekulativní fondy, fondy rizikového kapitálu, taky ty dubajští šejkové, co měli ty peníze nad spanech, jako v různých jako těch odpadních jako altcoinech. Prostě ta kaskáda toho průseru, která jede od léta, Celý léto jsme byli někde kolem 20. Já jsem si plus minus myslel, že by to mohlo být dno, pak přišel ten největší fuck up s tím s tím FTXem a tam bylo poměrně i zábavný sledovatek se se běhli všichni kritici a říkali: "Tak, konec, vidíte to, my jsme vám to říkali." A já jsem říkal: "O co jde? To se Bitcoinu skoro netýká." Praskla tam poměrně velká průserová, nikdo nevěděl, jaký je to průser zřejmě, jo. Prostě praskla tam burza. A v, dnešní době už to není zdaleka takový ohrožení, jako byl kdysi MT Gox, ani to nebyla, tenkrát MT Gox byl obrovský, 80% všech objemů. Jo. Tohle to byla třetí největší burza, třetí největší na nebo druhá, ale hm, prostě deriváty se spotem dohromady. E, jo, takže e, to mě trošku překvapilo, nebo jsem to nečekal, já jsem FTX skoro vůbec nesledoval, takže nebudu říkat, že jsem, já jsem sice si vždycky dělal srandu z toho tlustého vegana, to jsme teďka hodně jako, vyčítá, že? E, jako ale ne, e, ne, nečekal jsem, že by se něco takového stalo. Prasklo to, Bitcoin to zase poslalo trošku níž. A, a musím říct, že se ještě ptal na to, jako co mě překvapilo, tak musím říct, že vlastně, ač Znám ten bitcoinový nebo cyklus, ne, ne, ne úplně cyklus, ale to, co bitcoin může udělat, že může hodně vyletět a hodně spadnout, tak i tak mě hodně překvapilo, jako jak nízko vlastně šel, jo. že jsem si to fakt nedokázal představit, že jsem se nechal opít klasickým tím bull marketem, možná jsem mi očekával celkově, že to pojede ještě dál, jako spousta z nás prostě si nasazovala lajzerové oči a těch 100 tisíc jsme tam fakt jako vyhlíželi, to nebudu říkat, že ne. Takže to, že potom to prasklo takhle a, a já jsem si dokázal představit někam pát třeba zase na 30, to už tam bylo to minulý léto. A hodně se mluvilo o nějakým jako super cyklu a o tom, že teďka tam půjdou ty velké instituce a banky a že oni to takhle, že je to vlastně daleko, Jsou to ty smart money, který to prostě takhle nízko nepustí a pustili, máme to dneska za nějakých, myslím, že 17, jsem ráno se díval, že se to zase vyškrábalo. A tak mě překvapilo. Překvapilo mě, že to šlo vlastně takhle nízko. Já jsem si dokázal představit 30 a nejhorší scénář dotek toho minulého all time high kolem 20, šlo to i pod to, takže vlastně platí to, že Bitcoin tě vždycky umí překvapit. Vždycky, vždycky prostě, když už si myslíš, že zhruba víš, co by to tak zhruba mohlo dělat, tak, tak zase s tebou jako vymete. Nemůže to být tak, že pokud... Smart money se říká, já bych říkal možná big money, protože ono hmm. s, k, kdo je smart? Oni Kolikrát jako moc žádný. smart nejsou, no. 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 No, takže možná ty big money. Kdybych měl do Bitcoinu nasypat big money, není právě naopak lepší, když to řeknu, vyvolat nějaký poplašní zprávy, nebo právě, když mají vstupovat big money, tak mi to přijde, že naopak právě má být ten medvědí sentiment, který je ještě podpořené podpořený jako nějakýma tím, co pouští do novin a podobné věci, nepřijde ti naopak jako super. Není teďka akumulační fáze smart money? Je to dost možný, do toho já samozřejmě nevidím, hrozně bych rád teďka viděl, co reálně ty big nebo smart money dělají, sem tam se něco objeví, ale musíš to všechno brát hodně s rezervou, protože úplně nevíme. Pro mě tohle to třeba období určitě akumulační je, já tady teďka nějakým svým způsobem, tak jak Bitcoin vydělávám, tak jsem vlastně rád, že se mi jako štosuje levně, je to super. A kdyby se mi teďka lidi ptali, jako je teďka ten správný čas na Bitcoin, tak řeknu, uh, myslím si, že ano, nechci to nikomu vnucovat, to je každýho věc, můžeme ho vidět levněji, určitě, dneska už bych se nedivil ničemu, poučený tím, co se všechno stalo, dneska lidi říkají, no to ještě je čas, půjde to na 12, půjde to na 10, půjde to na 5 a já už bych se dneska fakt nedivil ničemu, možný je prostě všechno, fakt, že jo, ale i tak samozřejmě z pohledu toho, že když jsi to viděl za 69 tisíc a dneska to i stojí 17, no tak máš to asi s 80% slevou. Tak jako je ten správný čas, no určitě je lepší, než byl třeba před rokem, když se budeme bavit jako čistě o ceně. jinak si myslím, že je správný čas v podstatě vždycky a já jsem pořád fanoušek toho jako DCA, toho nakupování, že nikdy nevíš. Jo? A teď, teď, si může mít pocit, že jsme to přechytračili a, a že, že je to dno, nemusí to být dno, Říká se, že ten, tento letošek, vlastně ten letošní rok, ten rok 23 ještě bude hodně krvavý na akcích. Se říká, já nevím, kdo kdy jako dokáže takhle přesně předpovědět, co bude dopředu. Třeba to bude úplně jinak. Třeba, třeba, bude FED pivotovat už v létě, nevíme. Takže z mýho pohledu je to čistě o tom, že já na těchto úrovních jako štosuju a mám radost, že je to vlastně levný. Pro mě se, to se toho tolik jako nezměnilo. Co se podle tebe bude dít na Ethereum? To je vlastně kryptoměnová dvojka. Hmm. Um, co se na něm budí, co to ten projekt vlastně pro tebe dneska je nebo není. Nevím. Uh, nevím, co se tam bude dít, uh, ne, Už ho nedržím z žádné části ve svém portfoliu. Jsem tam si do něho samozřejmě jako rýpnu. Uh, já. Mm, to pro něho z dlouhodobého pohledu nevidím moc dobře. Jo? Jakože vždycky se říká, hele, Kicom na to nadává, ale prostě v, dál, v posledních dvou bulorenech to v podstatě mělo lepší dolarovou výkonnost než Bitcoin. A mimochodem to se klidně může zopakovat. Já neříkám, že ne. Prostě je dost možný, že když dneska nakoupíš Ethereum, a nevím kolik stojí, tak někde kolem asi 12 dolarů, tak třeba bude mít jako lepší dolarovou výkonnost potom v tom bullrunu, už jenom tím, že je to prostě menší, tak to zase může být jako řekněme výhodnější, jenže pro mě jsou tam už tak velký rizika, že já se toho fakt neko nechci dotknout, jak já z oblibou říkám, ani klackem, protože v okamžiku, kdy to přišlo na proof of stake, tak prostě ten systém pro tebe ohrožují v podstatě všichni, kteří to Ethereum drží. Protože tihle ti lidi kvůli jednoduchosti a lidi budou vždycky preferovat do jisté míry jako jednoduchost, Uh, to nastejkují na těch burzách, protože Coinbase, Binance, Kraken jim nabídne jednoduché řešení, stejkni to tady, nemusíš se o nic starat, bude ti takhle padat ten yield, to zhodnocení a máš jako pohodu. Spousta lidí to udělá, už to udělalo, ale co to znamená pro mě, kdybych to Ethereum držel, je ohrožení toho systému, protože to regulatory capture, kdyby tam prostě přišel ten regulátor, američaní nebo kdokoliv řekl kluci, ale vy schvalujete takový a makový transakce a nám se to nelíbí a vy jste prostě společnosti ve spojených státech, typicky jako Kraken na Coinbase a budete dělat to, co my řekneme, tak to pro mě nesplňuje tu, uh, to, to, tu původní vizi kryptomě na to, že stojí prostě mimo stát a že jsou neovlivnitelný, distribuovaný, decentralizovaný a to je pořád jenom ten Bitcoin, protože těžař, těžařovi, když se, to, to bývá častý argument, hele, půly taky něco jako, že ho spravují ten těžební výkon, že ten těžař, když vidí, že ten půl se nechová tak, jak chce, tak přepojí ten, tu, ten výkon jinam. Jak to uděláš na Ethereum, když ty, ty, to nastajkuješ na Coinbase a teď ty, ty mince v tom okamžiku v podstatě nejsou ani tvoje. Ty řekneš Armstrongovi, Hele, já to potřebuji odtajkovat. On ti řekne, hele, to ani nejde, protože oni to tady mají doprogramovaný, protože nemají. jo. A teď mimochodem, v jednom tom soudním sporu se rozhodlo ohledně Celziu, jak je to byla ta, ta, ta služba Celsius, tak ten soud rozhodl, že ty mince nejsou uživatelů, ale jsou Celziusu, protože oni si prostě vzdali toho práva na, na ty mince. Takže já to. Já, a lidi to udělají. Bude to, na těch, bude to na těch burzách, a kdybych já držel Ethereum, tak pro mě to ohrožuje vlastně moje nějaké bohatství, moje nějaký mění. Zatímco držitelé bitcoinu, ať si dělají, co chtějí. Já teda si myslím, že bys to měl mít stejně, jak si to myslíš ty, u sebe na hardwareové peněžence a zpravovat si to sám. Někdo to má na burze, drží to na Coinbase nebo na Binance. Jeho blbost, já si myslím, že je to špatně, ale neohrožuje to mě jako, jako úplně někoho jiného, nějakého jiného držitele. Je prostě, pokud tam má někdo Coinbase a dojde si tam regulátor, nebo se to zabaví, nebo cokoliv, jako jejich smůla, mě jich bude asi trochu líto, ale moje mince jsou safe na mým trezoru. Můžu tohle to říct o Ethereum? Ne. Ten systém, kdybych já držel Ethereum, je ohrožený tím, že to v podstatě pořádně není ani proof of stake, je to spíš delegated proof of stake, protože spousta těch mincí prostě leží na těch centralizovaných entitách, typicky na těch burzách. Uh -huh. a co se týče třeba jiných projektů, nebo já nevím, jak... Já to mám takovou, takovou teorii, jakože jak jsou kryptoměny, tak kryptoměna je pro mě Bitcoin. Mm -hmm. Krypto. Jak to říct? Krypto. Ježiš, Ethereum je takový jako krypto projekt. Taková platforma, řekl, jako, Tak, přesně tak. Prostě krypto, krypto platforma, ani ne kryptoměna. Já, vím, že říkáte kryptoměny a Bitcoin, tak to mm -hmm. já říkám, Bitcoin je kryptoměna, Ethereum je krypto a altcoiny jsou pro mě kryptoprojekty. Jo, třeba uh, nejseš někdy zbytečně jako fakt hodně toxicky, maximalistický, vlastně z čeho pramení, hmm. to, že vlastně se tak navážíš do těch alternativních projektů. Nemůžeš někomu, kdo se nadšne pro něco a chtěl by tam dát peníze, jako uškodit tím, že on chudák nevydělá. Ale ať klidně vydělá, to je to, ať klidně udělá, nicméně mám pocit, že většina lidí, kteří chtěli spekulovat na altcoiny, tak se spíš spálili a ten safe bet je prostě bitcoin, jo, že Um, jestli jsem moc uh, toxický, uh, maximalista, si musí vyhodnotit lidi, co se na mě dívají, případně se na mě dívat přestanou. Jo? Uh, to se i stalo, já jsem ze začátku byl, řekněme, nakloněný všemu možnému, ale postupně jsem si prostě došel k tomu, že jsem si začal myslet trošku jiné věci, zhodnotil jsem to jinak a stal se ze mě maximalista. A komu se to nelíbí, Ať mi um, znáš to, ale ne, ta, ta nechci, být, nechci být zbytečně toxik, ale nemusí se, nemusí se na mě dívat. Prostě tak to je. Já jsem uh, od začátku stavím svůj kanál na tom, že jsem vůči těm lidem jako upřímný a upřímně jsem na ty věci změnil názor. Stal se ze mě maximalista. Mám video na Bitcoinový maximalismus, kde uh, to kritizuju, ten pohled na, na maxi, jako, m, pohled maximalistů. A postupně jsem si ty svoje teze, co v tom videu říkám, jako vyvrátil. Že tam třeba říkám, že se může stát, že nějaká země si oblíbí třeba Litecoin, že třeba v Japonsku se bude platit Litecoin. To tam říkám. Dneska si to nemyslím, protože. Hmm, to Japonsko neudrží ten Litecoin při životě, a v tomto případě spíš platí, že ten nejsilnější bere všechno. A ten, ten network efekt u Bitcoinu je prostě nejsilnější, největší. Jo? Přijedeš do Miami na konferenci, která se jmenuje Bitcoin 2022, kde jsem byl minulý rok, a, a tam se sjedne 25 tisíc lidí svolej uh, Polkadot konferenci. Bude tam 25 tisíc lidí, no ani náhodou. Bude tam pár nadšenců, kteří faní zrovna tomu Polkadotu. Svolej to sami pro Cardano. Najdeš u nás, u nás je poměrně aktivní skupina, která faní Cardano. Kolik se jich tam sjede? Tisíc? V lepším případě, jo. Ty komunity jsou malý, a postupně ten projekt budou opouštět, protože uvidí, že prostě ten nejsilnější dominantní projekt je Bitcoin, na kterém se zhodne nejvíc lidí, ten network efekt to má nejsilnější. A, a jak hodnotit ten zbytek, jestli jsou to platformy, altcoiny, a, já jsem v tom postupně ty přidané hodnoty jako vlastně nenašel. Vždycky byl nějaký příslib něčeho, A já jsem aktivně sledoval všechno možný, Polkadot, Cardano, dělal jsem video na Chainlink, ale viděl jsem, že vlastně a, ty projekty buď nedoručujou, nebo je to něco, co já vůbec nepotřebuju. A tak jsem od toho postupně dala ruce pryč a myslím si, že blockchain dneska skoro je jako je sprostý slovo. A spo, pořád se to objevuje, že to blockchainová technologie a, a my jsme vymysleli něco na blockchainové technologii. Já si myslím, že jediný využití blockchainu je pro peníze a ten dominantní projekt je Bitcoin, i jako ten původní originální Satoshiho nápad. A to je prostě celý, jo. A a jestli se někomu povede něco na tom vymyslet, prosím, já tomu jako nebráním, ale i ta moje pozice Bitcoinového kanálu, který má dneska skoro 90 tisíc odběratelů, tak pro mě vlastně je trošku i jednodušší těm lidem říct, že tohle je Bitcoin, na zbytek, na zbytek se ani nedívej, protože je obrovská šance, že to stejně zdechne. Jo. A krátkodobě se na tom asi dá vydělat, dá se spekulovat na altcoinech, ale je to, je to hra s ohněm a málo komu se to vlastně vyplatí. Takže je to takový, je to ten safe bet a když si Petr Lukáč, co dělá teďka podcast Space mi řekl, Jestli to není náhodou tím, že už vlastně ani nemám nějakou mentální kapacitu ty ostatní věci zkoumat. A já říkám, že vlastně jo. jo takže zároveň říkám těm lidem, běžte se dívat jinam, podívejte se jinde. Já jsem prostě tupej, toxický maximalista, protože do jisté míry... Mně to prostě dává smysl. Já to tak mám. V portfoliu nemám žádný jiný kryptoměny. Dneska je to čistě bitcoin. Jsem spokojený, líp se mi spí, nemusím kontrolovat, kolik jako daný shitcoin zrovna vydělal nebo spadl, většinou prostě trendují k nule. Myslíš, mm -hmm. nebo Myslíš si, že tím chráníš lidi, tím jako konzervativismem, i když akciový člověk řekne blázen investuje do bitcoinu, ty jsi konzervativec a investuješ do bitcoinu, je to třeba i to, že řekneš, ale už máš dneska jako tu komunitu máš vysokou a to, co řekneš, fakt jako lidi jdou, dáváš tu legitimitu, prostě když jsi nevím, Maruška, jdeš do autoservisu a máš velký dosah, tak prostě když, když něco řekneš, tak uh, si uvědomuješ tu zodpovědnost, že vlastně spoustu lidí. je to, Může to být i takhle, jako že vlastně je bezpečnější pro tebe, aj, nebo komfortnější říct ten Bitcoin, že tomu tak silně věříš, že hmm. se prostě lidem nevytratí peníze. Jo, je to tak? Je to tak? A určitě by se našlo teď, že bych si třeba zanalizoval zase nějaký altcoin a řekl, hele, pojďme tam zkusit něco dát, třeba to vydělá, a, tak se to prostě nemusí stát, a pak tě z toho ti lidí obviní. A u toho Bitcoinu i tak mě samozřejmě obvinují lidi, jsem tam se objeví nějaký komentář, jako ty tam byl nějaký dobrý, jakože tady ten člověk způsobil mnoha lidem jako chudý Vánoce, protože jim řekl, že mají investovat do Bitcoinu. To rozhodnutí nakonec je samozřejmě na každým z nás, jestli do toho ty peníze dá. A, a, já vím, co ti lidi teďka prožívají. Nemyslím si, že je úplně fér, aby mě z toho obvinovali, protože já nemůžu za to, co dělá Bitcoin. Jsem, já vždycky říkám, že nejsem CEO Bitcoinu. Jo. A, ten důvod je ten, nebo já jsem přesvědčený o tom, že ten Bitcoin znovu dosáhne na all time high. Jednou si myslím, že ho uvidíme prostě přes 100 000 dolarů. Nechci teďka úplně typovat kdy, ale myslím si, že ho uvidíme. A já takhle vlastně ruku do ohně nedám za žádný jiný kryptoprojekt. Jo. Prostě pro mě je to ten Bitcoin, který je naprosto... Ten prostě stojí mimo to krypto. Tak jak, tak jak se teďka jako maximalisti o tom snažíme mluvit, že vlastně ten zbytek nás nezajímá, protože je to shit, tak si myslím, že to je naprosto legitimní pohled a myslím si, že ano, že do jisté míry jako chráníme ty nováčky, kteří jsou schopní prostě naskočit do meta bounty hunters a různých takových odpadních jako věcí, NFTček, které jsou jako skem v podstatě, jak bych skoro řekl, že to všechno skem, teda ne, možná úplně ne všechno, možná za něčím původně nějaký nápad jako byl, ale buď, buď je to skem, nebo je to kravina. Petr Mára vždycky říká, že 99% NFTček jsou jako skemy a já říkám, že 99% jsou skemy a te poslední procento jsou nesmysly. Jo, jakože že 100 okay. je 100% odpad. <coughs> tak a teď ty NFT, to mě hmm. zajímá. Jak si na tom vlastně dneska NFT stojí? Ty jsi vlastně říkal: Hele, Bitcoin spadne dolů, spadne tomu hmm. cena, my klesneme o 60-70%, vy klesnete o 90%. Hmm. Stalo se to? Nebo, nebo jak to vlastně dneska je? Je to tak, já to nesleduju úplně moc detailně, spíš takže je to pořád taková moje úchylka, takový guilty pleasure ty NFTčka sledovat. Tak u těch, těch jako velkých, u takových těch jako blue chip sbírek, u těch dominantních nebo u těch nejviditelnějších, jako jsou ty opice, jako jsou kryptopankové, tak musím říct, že jsem v celku překvapený, jak dobře si vlastně stojí, že si tu cenu um, ne, že by se nepropadli, pro, propadli se brutálně, ale zase když já mluvím o Bitcoinu, který se propadl o 80%, tak oni se taky propadli jenom o 80%. Jo? Když se na to díváš třeba v tom éteru, tak jako nějaká bublina tom byla, ale pořád je to, myslím, tak, že nejlevnější opici, a ono to bude hodně zmanipulované, a taky to hodně drží ti lidi, tak ti hodně bohatí, co to vlastně neřeší, tak ti Justinové, Bíbrové, kteří možná ani neví, že to ještě mají. Jo? Ale pořád je to tak, že ta nejlevnější opice stojí třeba 100 tisíc, 120 tisíc dolarů, takže 2, 2,5 milionu korun. Tam jsem celku překvapený, protože jsem si myslel, že to bude stát daleko míň, ale je to jenom ta špička ledovce, protože když se podíváš na všechny takové ty jako menší projekty, které ty samozřejmě daleko víc a myslím si, že hodně takové ty věci, co dělal Jake Paul, Logan Paul, takový ti influencři američtí, tak to šlo do háje úplně, to je třeba minus 99,5% mrtvoli já jsem zvědavý, já nemůžu to jako vyloučit, co to bude dělat v nějakým následujícím bullrunu, jak moc se to bude vracet zpátky na all time high. Nedívil bych se, kdyby se to třeba vrátil na all time high a ještě jednu nějakou bublinu si to zažilo. Já mám s NFT má ten problém, že já tam stále nevidím uh, jako ten use case, to ten způsob užití, co to jako teda má dělat. Jestli jsou to sbírky ve smyslu mám to na ledgeru, na trezoru a jsou hrozně spokojený s tím, že tam mám číslo, Jestli to někoho uspokojuje, tak ať to má. Já stále nechápu, k čemu to je. A i když jsem poslouchal spoustu podcastů, kde to lidi vysvětlovali, tak si myslím, že ještě spousta z nich narazí na obrovský problém a to až SEC americky řekne, že je to unregistered security, že je to neregistrovaný cený papír, což to podle mě je. Protože to prostě vydalo pár lidí a spousta lidí to kupuje kvůli tomu, že až kolem toho vyroste nějaký ekosystém, znamená, že spolíháš na to, že na základě práce někoho jiného se ti zhodnotí něco, to je jednoznačný pásnutí, Howieho uh, testu, Vyhodnocení, že je to prostě neregistrovaný cený papír a pak to jako veselý nebude. Takže, uh, jestli to lidi chtějí sbírat, to sbírají za, za mě stále ne. Ale u, asi si s tím ještě užijem hodně srandy, to jako asi jo. Ty jsi začal točit kryptobizár, uh, ty ukazuješ uh, poměrně kriticky na některé projekty, konkrétně přestal se zbát, že ti ty společnosti budou uh, soudně napadat, že prostě vystoupíš a řekneš hej, tady tyto lidi dělají tady tohle a je to prostě podvod. Hmm. Vlastně, když už když řekneš něco takového, tak v České republice vlastně platí presumce neviny a oni vlastně tě můžou zažalovat za to, uh, že si to udělal, že si oni řekl, že jsou podvod a ty musíš dokazovat, že jsou. Hmm, hmm, hmm. Bojíš se toho nebo se toho nebojíš? Ne bojím se toho, nebo, uh, ne, nebojím se toho, respektive, ze začátku, když se mi něco takového stalo, když jsem tu svou kariéru začal, tak jsem se toho řekněme zalekl. Teď se cítím daleko, řekněme, jistější v kramflecích tím, že jsem řekněme, daleko známější, aspoň v té svoji komunitě a mám takový signál, že kdyby se něco takového stalo, tak ta komunita by neměla problém se třeba složit na právníka, dneska už i nějaký právníky znám, kteří se navíc jako specializují v podstatě přesně na krypto, byli by ochotní mě zastupovat třeba s nějakou slevou, tak aby ta komunita to neměla drahý, ale ty lidi by si za mě postavili, si myslím za prvé, za druhé si myslím, že je správný to dělat a že je to trochu Um, něco, co já bych dělat měl, jako ten největší nebo nejviditelnější, řekněme, prostě bitcoinový kanál, by takovou věc asi měl jsem tam dělat, protože mě to i štve. Na, na ten bitcoin to ve výsledku prostě háže nějaký uh, nějaký špatný světlo, který já chci prostě jednoznačně říct ne, tohle je prostě něco úplně jiného než bitcoin, nechci, aby se ti lidi spálili. A uh, nemám dneska z toho takový strach, protože ti lidi, když mě zažalujou, tak já se budu bránit. Zřejmě bych podával, to už mám skonzultovaný, uh, bych mohl podat uh, různé, jako, že, uh, tak jako kontra uh, trestním, uh, trestní, uh, jak se tomu říká, um, no prostě bych se bránil. Uh -huh. A to, to uh -huh. za prvé. Za druhé by se to dost medializovalo. Ti lidi by byli vidět ještě víc, a ve výsledku by to všechno prohráli. Mě by to asi chvilku trochu obtěžovalo, nebo minimálně, no abych to asi hodně delegoval právě jako na toho právníka, který by to tím pádem jako musel řešit, ale uh, ve výsledku si myslím, že by to bylo vlastně dobrý pro, pro, tu, pro tu komunitu, že by se očistila, ti lidi by se sebe udělali ještě větší trotly, já bych to celkově jako pokrýval, vlastně bych měl možná do jisté měry i content. a jako myslím si, že Myslím si, že je dobrý na to poukazovat a ukazovat těm lidem, že, že takhle ne. Jo? A, a možná, možná si to i někteří na, na základě toho rozmyslí, jestli to vůbec budou dělat, aby potom je nevyhlásil, co musíme na kanálu. Děkujeme za to, bereš na sebe riziko. <laughs> děkuju, děkuju. To teda ještě odbočím potom bokem. Já mám Forexový tradery, hmm. já od právníka vím, co nesmím říkat, nejsou to podvodníci, já to nemůžu prokázat ani, nevím, ale dejme tomu, kdybych za tebou přišel, a oni nejsou ale z kryptosvěta, ale jsou z Forexu, byl bys ty ochotný, když za tebou řeknu, hele, my jsme teďka na ně podali žalobu, to se stalo, my jsme na ně podali žalobu za 10 milionů korun, hmm. kdy když dáváš peníze, všechno je v pohodě, všechno funguje, úsměví kamarádi. A vlastně v momentě, kdy chceš vytáhnout větší částku, tak uh, se najednou uh, přestanou s tebou bavit. Uh, a uh, byl bys ochoten, když to řeknu, ještě zavolám. Hele kicome, chci je protáhnout všema českýma jako investičníma YouTube scénou. Byl bys ochoten a i, i když nejsou skripta prostě je pořádně zveřejnit. Já jsem si říkal: v Mikýř stylu, že by ze hmm. zestříhali nějaký dobrý videa. Podklady na to jsou skvělý. Hele, nevím. Mám k tomu v tomhle okamžiku od tebe dost málo informací, no, aby to nějak zhodnotil. Za druhé, nechci řešit úplně všechny problémy no, světa. Jasně. Jo, jakože stačí se soustředit na ten uh, kryptosvět, který v těchto oblastech je jako velmi prohnilý jako prohnilej, bohužel. Zrovna zítra chci streamovat na téma kryptoskemy, který si myslím, že se do jisté míry i hodně v tom posledním bulanu vlastně jako trošku normalizovali, že jich vlastně bylo tolik, že zde měl, museli lidem vysvětlovat, že tohle je fakt podvod, protože bylo podvod jako každá druhá věc. Nevím, jestli by bylo ochotný, musel bys mi k tomu asi říct jako víc informací. A jak říkám, když se to netýká úplně tolik jako krypta, bitcoinu, jasně, tak si nejsem jasně. jistý. A navíc by tam byly nějaké ty právní otázky, kde bychom si asi museli sednout třeba s Krylem nebo, nebo s jinýma, kteří by nám poradili, co, co, co všechno jako můžeme říct a nemůžeme říct a jak to dělat. Ale samozřejmě, že tohle jsou věci, které mě úplně tolik netěší dělat, protože jsou asi jako zábavnější věci, co můžu dělat ve svém čase. Ale, ale, rozumím, rozumím tvýmu, chápu, tý, problému. Ale my počkáme na první líčení teďka, jsou co tam budou tvrdit a říkal jsem si tak, že bych je možná zveřejnil, jakože ať, mm. když tady jsou, ať o nich ví hodně mm. lidí a... a na druhou stranu je, je, přesně prostě pravda, že tady těch takových tady v Česku bude strašně moc, ale Přesně si říkám, hele, ono, totiž každý schová ten klecek za záda a řekne, radši sklopí hlavu a řekne, hele, odepišu to jako ztrátu. Na druhou stranu, přesně, když na ně nikdo nebude poukazovat, tak vlastně pak budou chodit lidi, který oni vlastně, a teď už mluvím úplně o někom jiným, nemluvím o tady těchto dvou konkrétních lidech z Brněnska. Uh, takže takže tna, třeba se stane, že tady najednou bude někdo, kdo skutečně bude dělat podvod, a pak on okrade ten člověk strašně moc lidí, hmm. a, a pak lidi budou říkat, no a proč jsi mi to jako neřek Nebo že jakože, jakože do jisté míry vlastně my, my jsme pohodlní, nesoudíme, nebijeme se, proč on ten soudní systém jako dost nahrává. To je ta těm, druhá věc, těm, právě, že, no, jo. že... Že, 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 že to musíš řešit prostě tou klasickou soudní cestou, která je zdlouhavá, nákladná, otravná. A, takže potom si to... Právě proto si myslím, že do jisté míry je vlastně dobrý, když to takhle vyhlásí někdo z těch youtuberů, že se to minimálně aspoň jako ví a nemusí k těm soudním sporům nakonec ani dojít, ale aspoň je to vlastně jako zveřejněný. Takže takže zvaž, zvaž, komu to předhodíš, aby to vyhlásil, třeba, se to objeví i na Bitcoinovém kanálu, možné je všechno. Dobře. A časový test na Bitcoin v České republice. Ty vlastně, ty společně s Alexem Pilařem, s Františkem Vinopalem a dalšíma lidma se snažíte prosadit tu férovost vlastně, že když mm -hmm. platí časový test na akcie, fyzický kovy vůbec se vlastně nedaní, tak že by se zavedl i na Bitcoinu. V jaké je to fázi? Hrozí to? Jak se na to tváří? Co já vím, tak se v tom angažuje hlavně ČKMA, Česká kryptoměnová asociace. Já si tady nechci dávat žádný kredit, že by mu ty že se na tom podílím. Za to děkuju, ale já jsem se jednou účastnil akorát toho kulatého stolu v poslanecké sněmovně. Jako někdo to, to tam měl trošku populárně představit nebo jako otevřít ten bitcoin. A hodně se tomu tam věnoval Alex, byl tam, byl tam právě Kirill Juran ze Simple Taxu a nejvíc si myslím, že toho právě buší jako a a František Vinopal, protože oni, řekněme, v těch politických sférách mají i nějaké, jako, řekněme, že tam ty cestičky už jako trošku prošlapaly. Já jsem za to hrozně rád, protože pro spoustu lidí by to byl jako game changer minimálně v tom, že by věděli, Ono by to z lidí udělal docela i fine hodlery, že bys to ty tři roky prostě bez panikselu jako držel, protože bys věděl, že tam ta daň potom nebude. V jaké je to fázi Poslední info je, že je to na dobré cestě a já bych to nerad tady zařekl, protože víš, jak to s těma politikama různě je. No a teď řekněme, že ta vláda má na starosti nebo má tam na bedrech prostě jiný problémy teďka v souvislosti s válkou na Ukrajině, teď budou prezidentské volby. Řekněme, že se tam pro ně řeší jako důležitější věci, ale z toho, co vím od Františka nebo s Čekom a tak se to jako nějak posouvá dopředu a vypadá to vlastně dobře. Oni tlačí ještě druhou agendu a to je vlastně ten účet v bance, který ty banky často těm, těm směnárnám a obecně těm jako kryptoentitám nechtějí moc dávat, což je pro ně samozřejmě problém, takže to je údajně taky jako na nějaké dobré cestě, že by tam byla v podstatě jako povinnost, aby nějaká banka pro ně ten účet zřídila. Takže v tomhle tom musím dát kredit Čekom a, která se o to teďka hodně stará. Jak přesně daleko to je, to já nevím. Prej je, je to na dobré cestě. Oni chtěli dokonce i snad založit banku, že? Jakože... Byla nějaká taková vize, hmm. že by vzniklo něco jako uh, banka, kampelička, nebo družstevní záložná, nevím, něco takového. přišlo přišlo kdysi hodně vtipný, když... Uh, z General Byte, z zakladatelek. Karel Kijovský chtěl vlastně udělat českou kryptoměnovou nebo českou bitcoinovou církev, protože ty vlastně, když máš církev, tak tě právě banka nemůže odmítnout ze založením účtu. Jo? A na to založení církve potřebuješ vlastně nějaký podpisy a nějaký základní stanovy, tak bychom konečně mohli být skutečně jako, tak jak se u nás říká, že jsme sektáři a vlastně to bereme tak jako velmi církevně, tak já bych si tam určitě uloupnul i nějaký místečko nějakého <laughs> <nějakýho> kněze. <laughs> Konečně byste na to měli štempo, že jste fakt jako sekta, jsme, jo, jo, jo. Teda jsme sekta. Uh, vlastně s tímhle bude mít zkušenost asi brácha, on bude taky uh, zakládat, oni dělají zase pohanský svatby. Že to jsou prostředí vikingové, mm -hmm. barba, barbaři, jo, takže, takže oni fakt jako dělají, když se třeba on, on ženil, tak oni si udělali jako oficiální svatbu, která taky tam proběhla jako na té osadě, tam, co tam mají. A vlastně druhý, druhý den snad hned na to navázal jako týdenní festival a vlastně mm -hmm. měli tu jako obřadní svatbu, takže brácha asi taky budou <laughs> zakládat. Tak. Tak ať zjistí, jestli mu dají bankovní účet. No. <laughs> říkal si, že musí, takže... <laughs> no mělo by to tak být. Z toho, co z toho, co říkal tenkrát ten Karel, tak by to tak mělo být. No. Když jsme u té politiky, dokážeš vyjmenovat uh, Země z hlavy jako uh, sluneční soustavy? Myslíš planety? Hmm, planety. Prom, planety. Tak pan kandidát na prezidenta, nevím, kdy tohle to vyjde, možná už to bude úspěšný nový prezident. Ne, tak jako, není to, slunce ani měsíc, pokud vím. Ne, no. 3, no. ale dokážu, no. Merkur, Venus, Země, Mars, Jupiter, Jupiter, Saturn, Uran, Neptun a Pluto je sporný. No. Tak, já to pořád to nevím, mini jak to tím, já nevím, vlastně nevím, pořád, jak pořád to s tím Plutem je. No. Oni ho, myslím, v 2005. vyndali kvůli tomu, že, a nevím, jestli je malý, nebo něco nesplňoval, jakože že to úplně mm. není planeta, že by tam musela být zas jiná. Fám, že teďka nebudeš tady zkoušet z těch prezidentských otázek, protože já tady nemám ten deníček, jak měla paní Nerudová, tak bych měl možná jako trošku problém, no, si ty data moc nepamatuju, ale to je, to je možná jako na, na jinou diskuzi. No, takže, takže, a teda jestli to není tajný, koho a hlavně proč budeš volit? Nebo jestli? Budu volit v prvním kole určitě, v druhém zřejmě ne, protože budu mimo republiku a tam, kde budu si myslím, že volit nepůjde, nebo by to bylo jako velmi problematické. Budu v prvním kole volit generála Pavla. Abych to nějak zdůvodnil, a za mě to není úplně ten jako samozřejmě ideální kandidát. Vybírám z toho, co je a z těch kandidátů, co tam je, si myslím, že je to jako rovnej, férovej chláp a mě vlastně ano, vadí mi ta, ta historie v KSČ, je, to, je to pro mě do jisté míry zkousnutelný a pochopitelný a, z těch kandidátů, co tam je, zkrátka mi z toho jako vychází on. Jo, ani, to, ani to nebude tak, že bych jako přišel z donucení k té urně a s nějakým sebezapřením tam házel zrovna jeho a přijde, působí na mě jako férový, seriózní člověk a potom, co na hradě jsme měli teďka, budu moc rád za takovouhle změnu, pokud se to povede. Doufám, že to nebude babiš, no. Doufám, uh -huh. že dneska mimochodem vyšel vlastně ten rozsudek toho, toho soudu, že byl teda sproštěn té, té, viny, co se týče toho, toho čapěho, to mě docela překvapilo a myslím si, že to teda hlavně byla spackaná práce toho státního zástupce, ale to je zase taky na jiný podcast, no. Myslím, že to byla spackaná práce, nebo že tam byli jiný postraní? ale <laughs> všichni toho soudce chválili, že to vede profesionálně a to jeho odůvodnění, a já jsem ho ještě neviděl ani neslyšel, ale bylo, byl, byl, v podstatě víceméně jako výčet toho, co státní zástupce neprokázal nebo udělal špatně. A asi v tomhle směru bych jako, myslím si, že nevím, tolik jsem to nesledoval, ale myslím si, že, že, to, že to prostě víceméně spackal ten státní zástupce. Ale nevím, tolik jsem to zase nesledoval, nechci, nechci, to dělat úplně chytráka. Zpátky k, vesel, k veselějším tématům. Čeho se u Bitcoinu bojíš? A, z pohledu, když se budeme bavit o ceně, a, tak si myslím, že tam pořád jsou ještě ty rizika typu, jestli nepouchne tedr to, o čem se vsází vlastně Aleš s Alexem, jestli nebouchne Binance, že to je taky takový, teď je údajně vyšetřují ve Spojených státech minimálně tu US divizi, protože Binance ovládá nějakých jako 50% vlastně všech obchodů, protože mají futures a mají NFT, mají vlastně, to je to takový jako vlastně super kasino A ta struktura je hrozně shady, protože nad tím není žádná holdingová společnost Binance Global, která by někde sídlila, to, ty nevíš ani kde to je, sídlí tak různě po světě, Binance US a i nějaká asi hongkongská, dubajská, evropská a ty když děláš rozhovor jako novinář se Sizim, s Changpeng Zaim, tak oni neví, že ten borec sedí. Jo, kde, on je? Jo? Já nevím, kde on je. A jako, nechci se tady do nich zbytečně moc obouvat spíš o tom mluvím, o tom, že je to nějaký jako řekněme systematický riziko, ne pro Bitcoin, to určitě ne, jenom spíš pro vnímání celého toho krypto světa a, to, a teď si představ, že to bouchne, tak ve výsledku nám to může být jedno jako Bitcoinerům, ale nemůžeme si hrát na to, že to neprohloubí, nebo neprotáhne bear market, to by byla bylo by to dost jako velký špatný a ten Tether je vlastně podobný příběh, jo, protože on tvoří nějakou součást toho celého kryptoekosystému. A pro mě jako bitcoinera Tether vůbec vlastně ne, mě, mě vlastně Tether vůbec nezajímá. Já jsem s ním interagoval snad jednou, nepotřebuju to, nepoužívám to, ale spousta lidí jo. A pokud by to bouchlo, tak to bude mít, stejně jako měl FTX vliv na Bitcoin taky. Prostě Bitcoin se propadla. My se můžeme bavit, proč? Ježišmarad, šmarady, jako s tím Bitcoin skoro nemá nic společného. Ale ta celková důvěra by byla samozřejmě podlomená. Nebo nalomená. Dlouhodobě pro Bitcoin tyhle ty rizika neznamenají, že by ten Bitcoin jako někam odešel, že by zmizel. Ale co se týče nějakého třeba já bych byl hrozně rád, ti lidi, co si koupili ten Bitcoin draho, třeba v tom bull marketu, kdy mě objevili a teď říkali, ho, měli to FOMO klasický a teď mají trošku někteří tendenci mě jako z toho jako obvinovat, že si to vlastně koupili kvůli mně. Já bych hrozně rád, za, aby zažili to, že se to zase zvedne, oni se dostanou na ty úrovně a že to, co tady my dlouhodobě říkáme, by byla pravda. A tyhle ty věci, ty systematicky vybuchnutí, ten nebo Binance to prostě protáhnou a zhorší. A Bitcoin dneska stojí 17 000 a tyhle ty věci by to klidně poslali na 10, možná, možná níž, takže to si úplně nepřeju. A jinak se ještě bojím dlouhodobě, ne úplně, že by se toho nějak jako extrabál, ale je to samozřejmě ta regulace tisíckrát omílaná, která podle mě je úplně nejhorší v Evropské unii, kde na to vždycky nasadí nějakého úředníka, který tam ve svým placeným čase musí něco vymyslet. Často to bývají fakt jako strašné nesmysly. A to celkově zase spíš to zpomaluje, řekněme, ten vývoj Bitcoinu, adopci Bitcoinu a nezabí, nikdy ho to nezabije, jako Bitcoin si myslím, že na nulu už nepůjde, ale celkově to prodírání se přes to chlestí těch regulací a nesmyslných návrhů je prostě pro Bitcoin částečně jako problematický a ty vidíš, že třeba, že ve Spojených státech to úplně, taky jsou tam nějaký hlasy proti, ale řekl bych, že oni spíš větří tu příležitost pro sebe. Takže tam to půjde jak kdyby líp a myslím si, že takhle globálně Bitcoin jako vlastně, uh, že, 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 pomalu si jde vlastně pro to nějaký svůj jako úspěch. Teď je, teď, je otázka, jak dlouho to bude trvat a jednoznačně to bude jako zase v nějakých cyklech a zase bude manická fáze, kdy to zase jako poletí tu domů a tak jak o tom teďka nikdo nemluví, tak o tom zase budou mluvit všichni a to bude možná zase čas trošku něco prodat. Myslím uh, myslíš, že s tou cenou upadá i adopce? Uh, do jisté míry ano, krátkodobě. Vysvětlím. A když přichází bull run, všichni jsou, mají to FOMO, naskakují do toho, najednou jsou všichni bitcoineři. Když to padá, spousta lidí prodá a můžeme se bavit o tom, že ta adopce vlastně v tom okamžiku upadá. Ale vždycky i ty bear markety vlastně stvoří nový nějaký hodlery, nějaký nový možná i maximalisty, kteří to nastudují, pochopí, bitcoinci nechají a tam vlastně ti ta adopce takhle jako roste. Takže ona závratně vyroste, spadne, ale to je dno je zase tady. Tak jak jsme zažili dno na třech tisících, teď ho dost možná zažíváme někde kolem 15-17 tisíc. A tam vznikají noví bitcoineři a tím pádem vlastně adopce roste. Akorát je to vždycky o tom, že je skoková nahoru, úpadek, ale vlastně v nějakým dlouhém čase do jisté míry vlastně kopíruje tu cenu. No. Jakože na nějakým takovým tom klasickým logaritmickým grafu. Dneska se vlastně v bear marketu po hodně vyklesané ceně o bitcoin zajímá daleko víc lidí, než v topu bull marketu před dvěma cykly. Jo, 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 přesně tak. A ještě co je zajímavé, když sleduješ ty statistiky, tak jak rostou různé ty mince na těch adresách, respektive když vidíš, že třeba roste počet lidí, kteří mají aspoň 0,1 BTC nebo 1,1 nebo bitcoin, tak tyhle ty adresy dlouhodobě rostou zase se v tom vyznává trošku hůř, protože správný bitcoiner to prostě vlastně neodkládá na jednu adresu, ale štosuje si to na více adres, takže um, se to poměrně špatně analyzuje, ale tak jak se vyčítá často tomu celému ekosystému, že pořád je hodně těch adres, kde je třeba přes 10 000 bitcoinů, tak si myslím, že dlouhodobě těchto adres jako spíš ubývá právě na úkor uh, těch menších hodlerů, kteří prostě jako kupujou, štosujou, spoří si v bitcoinu a to to mě vlastně jako těší. Takže takže dlouhodobě si myslím, že adopce roste, jenom prostě v těch manických fázích to ne, se to špatně identifikuje. Uh -huh. uh, seš ochotný prozradit, kolik procent majetku, a neber to jako výsměch ode mě nebo Vojty Žižky, prostě kolik, já spíš uh, chci od těch hostů vlastně říct, aby ty lidi si dělali vlastní názor, ale třeba kolik procent... Bitcoinu máš ve svým v respektive mm. takhle. Z tvýho celkového majetku kolik procent vlastně dneska je uh, Bitcoin? No tak on se, on, on se ten podíl dost, že když to měříme dolarově, tak se dost zmenšil od toho minulého roku. Jo. Takže dneska už jsi rozumnější. <laughs> no, samo se to tak udělalo vlastně tou kles, klesající cenou, ale... Mm -hmm. a, Hele, uh, pořád je tam ta chyba, o které vy mluvíte, já ji hodlám v následujících třeba deseti letech trochu napravit možná i nějakým vstupem třeba právě do těch, uh, třeba do nějakých jako dividendových akcí nebo něco takového. Trošku se jako rozkročit někam dál. Teď to popravdě nemám úplně jak udělat, ale uh, kdybych měl říct nějaké jako procento, u mě je to takový složitější, protože uh, vlastně jsem zdědil uh, polovinu ne nemovitosti poměrně jako velké a teď doma taky jako řešíme právě jako nějaký dar z, toho domu, kde já žiju. Takže u mě je to tak, že poměrně velká část mého jako bohatství je vlastně uložená v těch nemovitostech. A kdybych takhle měla říct, kolik je z toho aktuálně v Bitcoinu, a tak si myslím, že v Bitcoinu si myslím, že je tak, je tak třeba čtvrtina toho, co jako já řekněme, jako nějak vlastním. Pořád je to v Bitcoinu výrazně víc, než kolik já držím třeba teďka v hotovosti na účtu, kde mám spíš takovej nějaký jako svůj, řekněme, provozní kapitál a pak je to, pak je to vlastně v těch nemovitostech. Já mám vlastně vyřešený, kde jako bydlím, kde mám kancel, s tím pádem mi z toho neplynou vlastně jako žádný měsíční náklady, což je dobrý, a pak máme ještě chalupu se zahradou, ale zase jsou to spíš vlastně jako pasiva, který žerou peníze, protože žádná z těch nemovitostí v tuhle chvíli žádný flow negeneruje. Jo? takže pořád jsem v pasti vlastně jako jsem v pasti svého vymění, jestli se to tak dá říct. Docela divně se mi o tom takhle jako mluví, protože si nepřijdu, že by byl nějaký jako, jako super jako bohatý člověk, ale ale prostě nějaký takový, nějaký takovýhle majetek mám a minimálně mám vyřešen jako kde bydlím a kde pracuju, tak z toho aspoň jako neplynou pro mě nějaký náklady dlouhodobě a my odběratele to mluvím o tom, že v tom domě bych chtěl vlastně dole vybudovat studio nový ve sklepě a pořád tomu vede poměrně dlouhá cesta, protože by se to například muselo odvlhčit a a řešit tam jako další věci s tím spojený a řekněme, že jsem si v rámci toho bull marketu na to neodložil úplně tolik peněz Protože jsem si myslel, že Bitcoin půjde ještě výš, no. takže jak se ví, jsem bral něco na 40, na 60, myslel jsem si, že bude ještě na 80, na 100 a že přece jenom budu mít ještě nějaký fiat, který třeba propálím právě na tom studiu, že úplně tolik jsem si neodložil. A teď právě jsem trošku jako v tom klinči toho, že když jsi v bear marketu, tak prostě Bitcoin nechceš prodávat, protože bys byl blbej. No. Tak... Dokážeš si připustit, no připouštíš si to, že vlastně existuje pravděpodobnost, že Bitcoin jako fakt, nechci říct zakážu, ale zakážu, respektive zakážou jeho používání, znelíbí se lidem, začnou ho prodávat, klesne tomu cena. Dejme tomu, že prostě Bitcoin cenově bude trendovat k, k nule? Mm -hmm. Moc si to nedokážu představit. Uh, stat se to může, ale pořád tam do toho uh, ti háže vidle to, že by to musel udělat celý svět. Jo. Zregulovat regulovat třeba zrovna Evropská unie to asi chce. Doufám, že to nebude tak hrozný, jak to... Ne, ono to zatím tak hrozný není, jo, ale... Uh, moc si to nedokážu představit kvůli tomu, že ten džin jak to když si říkal Antonopoulos, ten Gine je jednou z lahve, jednou, jednou šel prostě ven na světlo světa a zpátky ho nikdo nenarve. Ten nápad je tak velký a mocný, že by, i kdyby Bitcoin zanikl, tak ho někdo nakopne znovu v nějaké jiné formě. Takže ten už jako pryč podle mě nepůjde. Uh, jestli museli by se ty státy dohodnout na tom, že to zakážou. Nedokážu si takovou situaci vůbec představit, protože nejsou schopni se dohodnout na jednodušších věcech. A myslím si, že někdo, hlavně v těch pokročilých, vyspělých demokraciích, by vždycky řekl, jako proč? Tady je obrovská příležitost a jestli to v Unii chtějí zakázat, tak OK, ale my tady v Americe jako fungujeme na trošku jiných principech a my to chceme podpořit, my to takzvaně em -em -em embraceneme to. A chceme chceme ty startupy, chceme ty peníze, které z toho po nás budou plynout. Takže musíme si realisticky připustit, že tam ta možnost je, akorát, že já zase jako z nějaké, eh, z nějaké statistiky, kterou si v hlavě uděláš, si musíš vyhodnotit, že ta pravděpodobnost je prostě strašně malá. A jestli to pro tebe jako pro investora je problém, že tam je malá pravděpodobnost, že se to nepovede, že to někdo zařízne, tak si to takhle pro sebe vyhodnoť a nekupuj si to. A kup si něco, co považuješ za lepší. Já jsem si to vyhodnotil tak, že to riziko je tak malý, že ho neřeším. Nebo respektive, že pro mě nehraje roli. Co se týče přístupu KYC, bitcoiny nebo hmm. non-KYC, jsi dneska za před rokem to bylo nějak, a za ten rok, dejme tomu, tady je dneska vexel, uh, pěkně do toho šlapou, vlastně do toho, jakože nedržte si bank coiny. tak uh, budeš nebo seš furt, jakože otevřený uh, těm KIC bitcoinům, nebo jo, jsem nebo takhle. Myslím si, že se v tomhle směru považuji za nějakého bitcoinového realistu a držím, řekněme, oboje coiny uh, už jenom třeba z toho důvodu, že kdyby to jednou stálo hodně peněz a prodal z to a chtěl si za to koupit dům a protistrana nepřijme bitcoin a tak to bude pořád majorita, ty z toho potřebuješ udělat fiat, tak je prostě jako dobrý, že nějaký ten doklad od toho máš a může si to dát do těch daní a tak dále, nebude tě někdo šikanovat za to, kde jsi ty coiny vlastně vzal, jo. Ale je pravda, že v tomhle jsem udělal trošku nějaký komentální posun že si myslím, že je dobré mít i nějaký jako non-KYC bitcoiny a ať si každý zváží ten poměr pro sebe, jak to chce mít. Jo. Někdo chce na tom jenom vydělat a pak je to často o tom, že ti lidi si koupí třeba i nějaký finanční derivát a nedrží bitcoin. Není to bitcoin, ale je to nějaká jejich cesta a ví třeba, že když si koupíš ten derivát, tak tam často bývá, já nevím, koupíš si Grayscale Bitcoin Trust vlastně jako ETF, -ko a pak vlastně už rovnou máš ten časový test, že jo, tam si to můžeš uplatnit, uh, tak to je jakási extrémní forma, bych řekl, nebitcoinu, KYC nebitcoinu, to je jako je, je te, jedna úplně ta strana, na jedné, prostě na té straně, uh, řekněme, té nebitcoinerské, ale chápu, že někdo třeba chce část těch bitcoinů takhle mít. A ta druhá strana je ten extrém, že chceš mít možná nějaký bitcoiny, o kterých nikdo nic neví a nenesou si žádnou tuhle tu jako stopu, a ty nástroje pořád vlastně nebyly a teď přišel ten vexel, který jako je zajímavý mm, a je to poměrně jako zajímavá cesta, jak si nějaký pořídit, ale jako, ten můj bitcoinový realismus spočívá v tom, že si myslím, že člověk, který neví, co je Bitcoin, teď si k tomu sedne, vidí nějaký moje videa, no a teď si to chce koupit. A ta nejjednodušší cesta pořád vede na KYC burzu, kde může udělat nějaký ty první nákupy a já na tom ani nevidím nic špatného. Ale když si rozšířit nějaký ty svoje znalosti a to, jako jak chceš ten Bitcoin manažovat, tak potom třeba po nějakém půl roce, roce, si řekneš, aha, to je zajímavý, že bych si měl možná pořídit i nějaký takovejhle Bitcoin a pořídit si ho v Bitcoinmatu, vexlem nebo jinak prostě. A jenom pozor u těch cest typu, kdy se s někým někde potkáváš v nějaké uličce s iglitkou plnou peněz, tak prostě zase vznikají nějaký jiný rizika, který třeba zase nenesou, um, když si to kupuješ prostě na směnárně typu Anycoin nebo na burze typu CoinMate. Prostě každý má svoje, člověk si to musí trošku vyvážit, vyžaduje to nějaké tvoje znalosti, zkušenosti, a, a každý se pak může svobodně rozhodnout, jako v jakým poměru ty mince chce třeba mít u sebe. A každopádně by je měl mít podle mě u sebe na hardwareové peněžence, ideálně uh -huh. a trezoru. Uh, ty si vlastně uh, původně, vím, že jsi nakupoval přes Coinbase nebo Coinbase Pro, uh -huh. a dneska si přišel k Anycoinu. Nakupuješ přes Anycoin? Jo. Uh, ty účty na Coinbase pořád ještě mám, ale mm, ty tenkrát to byla zajímavá cesta udělat to prostě přes ten Revolut a, a dostat tam ty eura. A ty cesty ještě nebyly tak pěkný a jednoduchý, jako jsou možná dneska. Prostě dneska, já už ani vlastně nevím, z jakého důvodu jsem tenkrát, ale víš co, já jsem nastupoval do Bitcoinu konec roku 2017 a ten Coinbase byla taková jako jednoduchá logická cesta, postupně se to tam mění spíš taky, oni nabírají hodně jako altcoinu, i když to má třeba i Anycoin, jo, ale prostě celkově dostat tam peníze na Coinbase a dostat je zpátky je vlastně daleko dneska složitější, než když to posřeš prostě na ten český účet toho, toho Anycoinu nebo jiné české směnárny, je to prostě jako jednodušší. Takže a je to v češtině, děláš to s korunama a ve výsledku si myslím, že je to jednodušší, řekněme třeba i pro ty moje odběratele, kteří se prostě můžou podívat, aha, to je česká firma, tady jim to pošlu na účet, smění se to, vlastně je to celý hrozně jednoduchý, než dělat ten mezikrok s tím revolutem, převádět to na eura, ale kdysi to byla poměrně jako jednoduchá a levná cesta, a časy se mění ty služby, ty český, slovenský se jako zlepšujou, takže teď si myslím, že mám tendenci asi nejvíc jako podporovat i, i ty jako místní firmy a vlastně jako chci, chci, aby ten český ekosystém taky rostl, aby se rozvíjel. Uh -huh. uh, co se týče alternativních kryptoměn, věříš, že když budeme na dně, že když se odrazí rychlejc a poroste ta jejich dolarová cena rychlejc než cena bitcoinu, věříš v to? U některých to tak bude, jednoznačně. Uh, najdou se zase projekty, tak, jak to bylo vždycky, uh, který prostě porostou uh, závratně rychleji než Bitcoin a lidi mi budou uh, omlacovat o hlavu, že jsem mimo o tom projektu neřekl, uh, kdo mohl tušit, co před asi dvěma rokama, třema rokama, něco takového udělala Solana, um, která ale dneska jako zase se válí po nějakým svým mě. takže oni rychle vyrostou, rychle spadnou, ale hlavně dlouhodobě si myslím, že nemají tu budoucnost, jo, že ten, ten, Bitcoin je ten safe bet, který tady bude a ty altcoiny tady zřejmě nebudou. Ale jestli se zopakuje to, co se zopakovalo skoro vždycky, že nějaký alternativní projekty porostou rychleji než Bitcoin, to si myslím, že se stane jednoznačně. No, to bych lhal. Láká tě to, budeš něco kupovat. <laughs> Dobrá otázka. A, trošku mě to láká, ale musím říct, že v tuhle chvíli to si myslím, že to dělat nebudu, že budu radši se snažit vydělávat Bitcoin a štosovat si ho ale nechci to tady úplně vylučovat, nebo lhal bych, kdyby mě to jako nelákalo, protože víš, že samozřejmě máš nějaký Bitcoin a víš, že když něco takhle trefíš, takže se na tom třeba můžeš svíst a mně se to historicky povedlo na, tě, na některých projektech, a když se dneska zpětně podívám na to, že jsem měl nějaký altcoinový portfolio, tak ze začátku jsem se trošku na altcoinech spálil, ale pak jsem třeba v tom největším, nejhlub, nejhlubším bear marketu 2012 přece jenom něco nakupoval. Typicky třeba Cardano nebo Chainlink a tyhle ty věci mě fakt jako vyvezly a ten Bitcoin vydělali. Takže nemůžu říkat, jako, že ta cesta neexistuje. Jenže já už se dneska vůbec v altcoinech neorientuju, moc to nesleduju, nevím, co má ten potenciál a pak to má pro mě ještě takový jako morální rozměr, že když jsem to dělal poprvé a takhle jsem si vlastně naštosoval ten Bitcoin, tak já jsem to já jsem těm věcem skutečně věřil. Jako já jsem tam ty investice měl, protože jsem si myslel, že Cardano je nějaká budoucnost a že ten Chainlink bude dělat nějaké věci a on možná mimochodem mají dělat, jako v tom ekosystému Ethera, on hraje nějakou roli a už to právě moc nesleduju. Ale já jsem tomu jako Vnitřně věřil a chtěl jsem ty projekty vlastně mít. A pak až s tím svým s tou svou bitcoino, bitcoinovou maximalistickou skepsí jsem to začal otáčet do bitcoinu a ten bitcoin jsem na tom vydělal. A to je super. Jenže dneska, já už bych to dělal čistě spekulativně, Pojď, pojďme si tady honem rychle vytipovat nějaký altcoin, který půjde to the moon a obrátím ho do bitcoinu. A ten můj morální problém spočívá v tom, že já vlastně vím, že uh, si to tady koupím. A nevěřím tomu, a pak to těm lidem vlastně jenom nasypu na hlavu, abych jim vlastně vzal ten jejich bitcoin. Tak s tím mám jako trošku problém. I když takhle funguje celý svět investic, že něco koupíš a prodáš někomu jinému. To jako to zase jako uh, takový problém, mě to možná úplně nedělalo, ale jako spíš uh, je to dneska tak, že nechci riskovat ten bitcoin, co mám, jsem rád, že ho mám, a pokud bych se rozhodl, a nechci to nechci úplně vylučovat, ale, ale spíš to vylučuju. Ale pokud bych to udělal, vezmu maximálně 10%, co dneska mám Bitcoinu, maximálně 10%, a, a, a bylo by to kasíno. A rovnou říkám, že bych šel do kasína a musel bych asi začít trošku studovat to, co má nějaký ten svůj hype, jo? protože to moc nesleduju, moc to nevím. A myslím si, že ten hype je často způsobený tím, co zrovna šílujou různí youtubeři, kteří mají obrovské dosahy. Takový kanály jako Altcoin Daily, to je přes milion odběratelů, Bitboy, přes milion a tam potom vidíš v těch komunitách, jako co oni těm lidem jako do chřtánu, a tam se na tom krátkodobě třeba můžeš jako, a já to tady skoro ani nechci říkat, aby to zase lidi nedělali, jo, protože se na tom spíš spálí. Takže pokud, já říkám, pokud by něco takového dělal, jakože to v tuhle chvíli neplánuju, tak to udělám maximálně s 10% svého bitcoinu, protože jsem v tomhle tom jako stejček skrblík, který si tady jako nahamounil nějaký bitcoin a velmi, velmi nerad se ho zbavuju. A to, že bych tady prostě spekuloval na altech, by znamenalo, že bych se ho dost možná zbavil, protože bych to projebal. To by mě zajímalo, když teda že se rok 2023, začíná léto, dejme tomu, že trhy jsou na dně a když jsem si řekne, dneska je dobrý den, dneska si půjdu koupit nějaký shitcoin. Mm. Budeš na Google, budeš vyhledávat nejvyhledávanější výrazy, nebo si prostě na CoinMarketCapu, Coingeku vyčteš jako o těchto projektech a vybereš něco, nebo půjdeš po článcích, budeš sledovat altcoinový youtubery mm. a nabírat do portfolia. Jaká by, jaká by, byla teda, jaká bude za 6 měsíců tvoje strategie, kolik coinů třeba do portfolia? Mě zajímá, jak nad tím tímhle přemýšlíš. Ale bude to vypadat strašně naivně a lidi si řeknou, že jsem se úplně zbláznil, ale já bych sledoval ty youtubery, protože jsou to oni, kteří potom jako hýbou jako s těma masama těch lidí, jo. Články, může, můžeš studovat nějaký fundamenty, jasně, a teď jako vlastně kde, kdo o tom. Podle mě je docela dobrý se podívat, která z těch army, jako byla kdysi, že jo, byla XRP army, pak byly Link Marines, jako Chen Linkovi. A to byly prostě silné komunity, které byly prostě schopny jako říkat tohle jde to the moon. A světe divce to, to šlo svého času to the moon, protože to se, se jako hodně lidí přesvědčilo o tom, že půjde. Jo? Prostě uh, bylo to krátkodobě tak a kdo, dalo se na tom prostě nějakým způsobem svíst, ale je to... Mm, je to vlastně, seš, seš vlastně součástí pump and dumpu a já asi nevím, jestli toho chci být součástí, protože jo, s jídlem roste chuť a ty se prostě spíš spálíš a, a to je něco, co jsem chtěl původně říct, no prostě jak bych to dělal, já, já, si myslím, že ten YouTube je fakt silný nástroj, který hýbe těma lidma a hýbe těma lidma, kteří do toho pak si ty peníze a ta analýza by byla vlastně, že bych sledoval ty kanály, které standardně sleduju a díval se, jestli to prostě pumpuje Ivan on tech a jiní, kteří prostě mají ty dosahy. Může to teďka lidem znít jako na idiot, prostě on se bude dívat na YouTube, jako co půjde tu do moon. A já bych chtěl říct, že historicky tahle ta strategie fungovala. Mm -hmm, jo? A mm -hmm. to je prostě kanál, který je silný, ale mm, Dejte si na to pozor, uh, rovnou říkám, že to nemusí vůbec dopadnout dobře a já, jak říkám, pokud bych do toho šel, tak s deseti procentama maximálně a, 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 a spíš to v tuhle chvíli myslím, že, že to neudělám, že, že se mi nebude chtít fyzicky vzít ten, ten, ten bitcoin z té hardwarové peněženky a zase ho poslat někam, kde se z něho stanou nějaký shitcoiny Já vlastně já bych z toho skoro nespal, jo? takže bylo by to asi velmi krátký období a bral bych to tak, že jedu do Las Vegas kde prostě jdu hodit něco na ruletu a třeba z toho něco bude a asi a vlastně v tu si to vůbec nedokážu představit, ale, ale, ale hal bych ti tady, kdybych bych ti řekl, že jsem o tom nepřemýšlel. Když jsme se dostali k tomu stričkovi Skrblíkovi a tomu jeho zlatu, jak to máš vlastně ty, krom teda nemovitostí, který máš, kupuješ bitcoin, ve který dostáváš výplatu, držíš ho a zároveň přikupuješ zlato? Proč ze všech aktiv takhle dokupuješ zlato? No proč zlato? Protože zlato jsem velmi dobře pochopil na základě toho, že jsem pochopil bitcoin, to mě k tomu vlastně paradoxně dovedlo tak zpátky. Ta ideologie zatím je velmi podobná, je to nějaký jako nesystémový um, finanční systém v podstatě, tady je zhmotněný prostě v tom kovu a um, mám ho, držím ho, i bych řekl, že to do jisté míry splnilo co jsem potom vlastně chtěl, protože ho nějak jako nakupuju a ono si tu, tu cenu jako udrželo. Ono se sice krátkodobě propadlo, ale my, když jsme spolu mluvili naposledy, tak si myslím, že se stálo více méně to samé, co stojí dneska. A asi mě úplně neobránilo na, té, na tom krátkodobém časovém horizontu, že zlato je spíš tak na 5, na 10 let, možná na 20. Mě neobránilo možná úplně vůči inflaci, ale na druhou stranu popadalo vlastně úplně všechno. Když se podíváš na akcie, bitcoin, kryptoměny obecně, to všechno šlo prostě dolů a dost, jako kdybych si koupil akcie Facebooku, šli o 80%, Tesla, Bitcoin, prostě hodně těch, těch zřejmě to, toho, čeho bych asi kupoval já, jako těch technologických věcí se prostě propadlo. A to zlato víceméně nic moc neudělalo, aspoň zůstalo tam, kde bylo. Takže bit, zlato je pro mě do jisté míry takovej hedge proti nějakému jako případnému neúspěchu Bitcoinu. A Bitcoin, jako já si myslím, že, že uspěje, ale teď třeba, když se takhle propadl, tak brát něco z Bitcoinu já nechci. Ale jako, kdybych teď třeba prodá, potřeboval prodávat zlato, což úplně nepotřebuju, tak ono si krásně vlastně udrželo nějakou tu cenu, co mělo i před těma třema rokama. A myslím si, že v té době, kdy zase ten Fed bude takzvaně pivotovat a rozjede ty rotačky termotázka času, kdy bude zase muset jako snižovat vlastně, uh, jednak, za, jednak v jisté fázi zase, až, až skončí utahování, tak znovu začne jako quantitative easing, dřív nebo později, otočí se, uh, nebo bude se snížovat uh, sazba, a si myslím, že bude mít zlato zase nějaký prostor pro nějaký svůj růst, a na to se v celku těším, a z toho teda bude těžit podle mě i bitcoin a vlastně všechno, ale uh, Jo, jako zlato, zlato je prostě pro mě do jisté míry jako takový hedge proti bitcoinu. Jako kdyby, kdyby, kdyby bitcoin se hlada, tak budu mít ještě pořád to zlato. A vlastně bylo pro mě do jisté míry inspirující, že o tom takhle když si mluvil Juraj Bednár, do kterého bych vůbec neřekl, že uh, on takový poměrně jako IT člověk, technologický člověk, říkal, že kupuje i zlato. Jo. A mám rád, mám rád uh, Juraje Karpiše, mám rád vlastně třeba i Pavla Rybu a dlouhodobě vlastně tím, že mám vlastně nějakou spolupráci s Golden Gatem, tak já jsem tam udělal nějakou svou investici na začátku a potom vlastně pokud někdo použije nebo řekne, že jsem ho tam přivedl já, tak dostanu nějakou provizi, takže mě se tam z těch provizí takhle časem jako vlastně štosuje i to zlato do toho slitku a pak jednou za čas mi nějaký slitek přijde, takže, takže vlastně tímhle tím způsobem já akumuluju zlato. Nemáš chuť teď, když to řeknu pokud nepočítám nemovitosti, tak tvoje investiční portfolio je kryptoměny a drahý Vlastně za poslední rok se ta tvoje složka kryptoměn, takové jako dlouhodobě cítíš v pořádku, vlastně velmi snížila. Uh -huh. Snížil se podíl bitcoinu vůči zlatu. No, zlato více zůstalo tam, kde jenom. Nemáš chuť provést rebalanc tvého portfolia, prodat to zlato, který dneska stojí stejně a uh, nakoupit si víc bitcoinu? Uh, přemýšlel jsem o tom. A přemýšlel jsem o tom, že něco takového udělám a je to, řekněme, na těchto těch úrovních je to pořád jako ve hře, ale mně se ještě naskytla jiná příležitost <hým> s tím zlatem udělat trošku něco jiného a nakoupit za něho prostě část nemovitostí, kde ta protistrana je ochotná vlastně přijmout zlato jako prostředek směny, jako zajímavá věc. A do to, toho možná vlastně nějaký takovýhle můj jako rebalancing možná jako proběhne. A je to vlastně právě díky tomu, že to zlato si udrželo vlastně tu stejnou cenu, jako mělo před těma třema rokama. Takže a pak ještě zase jako jiná věc, kdy zase v rámci jiné nemovitosti máme poměrně velký pozemek, ze kterým já vlastně nevím co, protože ho akorát musím sekat, <laughs> takže jsem jak Forrest Gump. A tam se jako že se to prodat jako stavební pozemek, protože je to, jako, je to vlastně, by to byla parcela asi tisíc metrů, která už jako zajímavá. To, to, by bylo zajímavé i pro dva rodiny domy. Takže tam zase přemýšlím, že ještě využiju to, že ty nemovitosti sice se propadly částečně, ale ještě ne tak dramaticky, jak by se třeba propadnout mohly. A druhá věc je, že Oni sice se propadli, ale v porovnání s tím, kde byli třeba před pěti rokama, a je to pořád jako někde tady. Takže ty jsi měl ten movitosti tady, oni se propadli, ale jak říkám, před pěti rokama byli tady. Takže tam ještě uvažuji o nějakém rebalancingu, že, bych by zase jako půdu změnil do Bitcoinu, protože teď ty, ty ceny, co si budeme vykládat toho Bitcoinu, jsou prostě lákavé. Mm -hmm. Ještě teda proti, proti té své myšlence, co jsem ti teďka řekl, že bys prodal nějaký zlato, kdyby to náhodou někdo pochopil, že to má udělat nic z toho, co říkáme, není investiční rada. A teď řeknu ještě protipol, že možná by bylo zajímavý, protože dneska vlastně. Uh, Česká koruna je velmi silná, právě protože Česká Národní banka pálí devizové rezervy a uměle drží cenu koruny uh, na vrchu mm -hmm. vůči euru i dolarům. Uh, takže drží silnou měnu. Možná, pokud by přicházely nějaké problémy, tak se často děje to, že vlastně dolar, uh, dolar se, kdy, když je pnutí v systému, když jsou rizika, strach, když je strach na, na trhu, tak vlastně dolar jde třeba na vrch. Mm -hmm. A zlato je, většina obchodu je prostě v dolarech. Tím pádem vlastně, kdyby česká koruna šla výrazně níž oproti dolaru, tak by to vlastně pomohlo tvému zlatému portfoliu, protože jenom díky tomu, že česká koruna by šla dolů vůči dolaru, tak to by by vlastně to, co držíš v českých korunách, vyjádřenou v českých korunách ve zlatě, tak by se dokázalo klidně prostě za tu dobu hmm. nějakou navýšit, tak abyste teďka nešli, neprodávali zlato, neprodávali ten rebalance a pak se nekoukali, jak dolar jde navrh, zlato tím pádem ve v českých korunách jde navrh a vy si říkáte, je ještě To je pravda, jenže to, co jste teďka řekl, platí i pro bitcoin, protože většina, většina obchodů bitcoinu je vlastně v dolaru, já vždycky a to říkám jako vlastně svým odběratelům, že jsi vlastně exponovaný i vůči tomu dolaru, že ty pořád vidíš, Bitcoin stojí třeba 17 000 dolarů za, za jeden bitcoin a mezi tím ta koruna, když tancuje, tak se ti vlastně jako to portfolio může korunově zhodnocovat, pokud cílí dolar, protože ty prostřednictvím toho bitcoinu, pokud, rozumíme si, prostě částečně v okamžiku, kdy to zlikvidníš, tak to zlikvidníš v podstatě do dolaru, máš víc korun, jo, takže. Absolutně souhlas, já jsem na tohle chtěl natočit díl, že Češi možná bitcoinové dno už zažili, a v Americe ho možná teprve zažijí, že vlastně hmm. v případě, že budou, že budou strachy, uh, cena bitcoinu půjde dolů, cena dolaru půjde navrch, takže možná i když bitcoin najde nový dno, tak vyjádření v českých korunách nemusí hmm. být pravda. Zase samozřejmě záleží na české národní bance. To zajímá, že se takhle jako velmi přeneseně exponované i, i do dolaru, no. Tož hmm, hmm. vlastně, ale ve výsledku není špatně, že protože hmm? třeba aktuálně, nevím, jak sleduješ moc tu nomoru, co vydali vlastně ten Damukluv Index, že Česku hrozí měnová. Uh, měnová krize, že by česká koruna výrazně měla oslabit vlivem hmm. toho, že uh, fiskální politika monetární Jasně. politika nevlastně. Ale o tom se mluví dlouho, že to může být všelijaký a to je jednoduchý. Z toho důvodu já držím Bitcoin. Jo, jako, že, protože tam se hedgeův vůči úplně všemu. Samozřejmě, že ten, ten, ten dolar hraje pořád světově prim, jako ve všem. Dlouho to bude ten, ten bezpečný přístav bude, vždycky se budou lidi nalývat do dolaru, případně možná ještě do švýcarského franku. Uh, to jako jo, ale i možná proto, jak říkám, mám na už tu nějaký svůj uh, operativní cash, který já používám pro to, abych nějak fungoval podnikání rodina, ale vlastně jako daleko více jako svých peněz mám uložený zlatou Bitcoin nemovitosti. Jo? A chybí mě tam to akciový portfolio, za který se mě budete s pořád smát, no, že ho ještě pořád nemám, tak, tak to... Za... Ti ale já vím a mě to nevadí. Já to, já, to, já, to, já to, vnímám jako zdravou kritiku, ale ještě jsem s tím teda, musím s tím něco udělat příští bulán. Abych měl, když to klesne, co uh, prodávat ano. a nakupovat to, vyvažovat hmm. si ten jako... No mě, a mě, na tom samozřejmě láká i to držet uh, ty, ty dividendové tituly, které potom vlastně i v bear marketu furt generují to cash flow. To je, to jako, to, to mě taky přijde zajímavý. Víš, jako... Ale s tím mě nechoď. Ne. Ne. Tedy chcete společ... mít pasivní příjem. Mám, <laughs> mám, mám, máš, držíš sp... akcie, hodnota společnosti za 100. Tisíc. Já to beru, dividendy jako dobrý, ale když se prostě tiskne tolik peněz, tak se spíš hraje na tu růstovou složku té ceny. Že jo. A když máš akcie za 100 tisíc a dejme tomu čezu, korun, 100 tisíc mm. korun, a cena ti spadne o 20% na 80 tisíc. A ty řekneš, jej, ale já jsem 2000 dostal na dividendě. Jakože, no dobrý, mm. no. Stejně kupu třeba akumulační fondy, kdy tu dividendu reinvestují zpátky a nakoupí, to mi přijde chytřejší, jakože mm. ji reinvestují zpátky, protože ty to nemusíš potom danit, že jo, protože dividendy daníš. Mm. A pokud jsme měli časový test na akumulačním fondu, tak to nemusíš danit. Jo, tak ale, jo, no, pak očekává, sedíš doma očekáváš dividendu, když jsme teda v Česku na tom Čezu a, a oni ti řeknou, Winfall no, talks, prostě, vlastně. hele, tak. Mm. Jsi, prostě Tak letos to, nebude kultura. Letos ta dividenda, hele, mm. jako, sorry, jo, takže. Ale ne, jako uh, dividendový investování. No, asi bych těch. Když to, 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 když že cena dole, tak to začíná víc dávat smysl, protože máš ten price-earning ratio, máš prostě daleko příznivější, jo. Když inteligentní investor Warren Buffett, teda Benjamin Graham v té knižce napsal, jako, že dokud je PI, e. do pěti, dejme tomu, do deseti max, když to je na deset, tak už prostě nekupuje, jo. Dneska máš PIčka e prostě na 20 a je to když to z 30 klesne na 20. Pět, tak už se všechny všichni řvou, ty ho, je to výprodej, prostě pojďme na mm -hmm. to, jo. No hlavně asi, asi by to dividendový portfolio muselo být fakt jako velký na to, aby to vlastně už jako generovalo nějaký slušný jako ten, ten pasivní příjem, který si jako všichni přejou, ale uh, hele v tomhletom, já tomu moc nerozumím těm akcím, a kdyby něco takového dělal, tak se poradím buď s tebou nebo s Vojtou, ale to bych například <laughs> musel mít nějaký volný cash v bear marketu, a stejně, stejně bych radši prostě asi upřednostnil to, že vidím v Bitcoin. to je vlastně, pro mě je to příliš jako lákavá příležitost teďka, hmm. že bych teď, teď jako, jak říkám, Libor by mě dal 10 milionů, když co něco s tím udělají, tak stejně bych těch 5 milionů zase skončilo v Bitcoinu. Hmm. No. Ale, Minimálně. Já, já, protože já teď ne, nechci říct, že proti dividendám, že to není super, když to klesne. Jo. Jenom akciový trh klesá jednou za 10 let, a to období, kdy jsou jako dole, kdy se vám ty dividendy vyplatí, tak jsou prostě fakt jako velmi malý časový horizont, ale většinou to naopak roste jo, hmm. když máš bitcoin a vlastně když máš bitcoin a on naroste, pravidelně bude růst o dejme tomu 2% každý měsíc hodnota a ty každý měsíc jdeš a vytáhneš z toho 2% tak je to v uvozovkách dividenda. Já vím, že by mě za to lidi zabili jo, jo, jo. a tohle, jo, ale, ale jako já si myslím, to že bude, jako... Bitcoin nic neprodukuje. Jo, jakože <laughs> je to tak. No ale na druhou stranu ani ty akcie, kolikrát prostě ty společnosti, já nevím, teď, teď, teď to číslo neberu, ale třeba 250 firm z S&P500 třeba vůbec nevyplácí dividendy, mm -hmm. že prostě to berou a kupou za to zpětně jako ty akcie třeba. Jo, jo že, že mi přijde, že je to úplně jedno, jestli to ta společnost vyplácí nebo nevyplácí, a dneska, když se tisknou peníze, jako když, uh, vytrhl, jako když trh hodně jako vyrostl po covidu, jako na ty zase nový all time high, jo, tak oni říkali, super, tak na Apple jsme udělali tolik, pojďme to prodat, uh, pojďme to prodat. Jo. Mm -hmm. A oni si říkají, no jo, ale co za to koupíš? Mm -hmm. Jako, aha, no nic, tak to neprodáváme a jedeme dál, jo, že vlastně, jo. když se tiskne tolik peněz, a oni se tisknou, zase budou, jo, teďka máš chvíli máš uh, vlastně monetární... Uh, deflaci, dejme tomu, že se jako vlastně fakt skutečně mizí peníze jo. jako z... Ale takový kopeček nahoře. No jo no, jasně, jasně, jasně. A jenže ona zase, když prostě přijdou tlaky, tak zase začnou tisknout. Takže jo. když se bude tisknout, půjde to do všeho a pak už zase ty dividendy ztrácí smysl, protože jasně. trhy rostou průměrně o 8%, a při I, i 30 si spočítej, kolik, za to, kolik z toho jako poměrně můžou dividendy. Mm. Tím tě nechci odrazovat o investování do akcí a podobně. Jenom... Není to v tuhle chvíli stejně úplně na stole, ale se za lidi budou smát v komentáři, že v tomhle jsem úplně dutej. Rovnou říkám, že ano, jsem, proto, proto mám na zlato. Uh, co stříbra? Uh, něco úplně strašně málo. Dostal jsem darem nějaký stříbrný mince a mám doma, takže mi vyšly nějaké kredity, no právě jako na Golden Gateu bonusový, za který jsem koupil si půlkilovou stříbrnou cihl, cihl To už je docela pěkná cihlička. To, když vezmeš do ruky, tak to půl kilo je zajímavě jako vlastně těžký, jako na to, jaký je to objem. To mám spíš tak jako pro zajímavost doma. A um, já to je je to, to analogový Litecoin, <laughs> jo, jako okay. prostě volatilnější, uh, já chápu, že to má nějaký ty industriální užití a tyhle ty věci, nicméně, já, já tomu vlastně v tomto směru nerozumím, jo, jako ten můj maximalistický pohled na, na, na kryptoměny, a Bitcoin se propsal i do mého nakupování zlata, kde vím, proč to jak kdyby dělám. Je to, ten, je to ta alternativa k tomu současnému systému a ostatním kovům vlastně nerozumím a pořádně nerozumím ani tomu zlatu. Ale je to pro mě jednoduše pochopitelné v tom, že si přičíchneš těm rakouským teoriím toho hospodářského cyklu a tomu dištění peněz, tak vlastně ti z toho vyjde Bitcoin a zlato. Toho se držím. A stříbro mám tak spíš, aby se neřeklo, ale to. Mm -hmm. to je Zanedbatelný. Já bych řekl, že většina z té ceny zlata je fakt jako psychologická, když toto to stříbro se skutečně používá. Takže vlastně Litecoin, podle mě, když existuje Bitcoin, tak Litecoin nedává smysl. A to stříbro hmm. může dávat smysl právě proč to je průmyslové kov. Asi může, ale mně se třeba na něm nelíbí už jenom to, že se, řekněme, daleko hůř skladuje, je objemnější, <hým> jo. Má ta, ta půlkilová cihla už jako. To, to už prostě cítíš, má to nějaký objem a přitom celková cena toho půl kila byla něco jako 12 tisíc, 14 tisíc, jo. Není se to tolik hodnoty na takovým malým... Uh, prostě když si koupíš unci uh, uncu, uncu zlata, tak je to za nějakých 45 tisíc a je to takhle velký, dáš to do kapsy, jo. Mm -hmm. hm. Jak jsi na tom vlastně s tou otázkou, když kupuješ zlato, furce těží vlastně ho míň a míň, respektive ta jeho těžba je jako náročnější a náročnější a tím pádem nabídka v podstatě fyzicky drženého zlata se, fyzicky prodávaného zlata se snižuje a ty vlastně tím, že cena jde nahoru, tak vlastně podporuješ to, ty drastičtější způsoby těžby. Máš tam nějakou takovou otázku, jakože když kupuju zlato, podporuju jako špatnou věc, podporuju kácení pralesů. Úplně jsem takhle, úplně tuto otázku pro sebe jako neřeším. Ono, to by z nemohl koupit nic, jako nebo uh, to zlato se těží i z jiných důvodů, ve smyslu, že se používá tak jako průmyslový kov, jako velmi málo, můžeš si říct, že vlastně podívej se, když si koupíš iPad, iPhone, nějaký zlato tam je, jeho tam tom teda velmi málo, já mám okay, pocit, že je o to tom třeba tak za 10 dolarů, nebo za 5 dolarů, fakt jako velmi málo, ale baterky v čemkoliv, uh, těžba, a to je kobalt, myslím, co se těží docela takovýma drastickýma metodama a Bůh ví, jestli se na to nevyužívá nějaká dětská práce. A já bych prostě... U každého produktu v obchodě nebo, nebo na internetu se musel pozastavovat, zjišťovat, odkud jsou ty komponenty, jak je, jak je to složení. Takže stejně tak, jak se nezamýšlím, když mám doma bitcoin, kolik se někde propálí nějaké energie, protože si myslím mimochodem ve výsledku, že je to spíš dobře pro ten energetický sektor, co se týče jako těžby bitcoinu. Uh, úplně, to, upřímně, úplně to neřeším, tu otázku. Uh -huh, uh -huh. Uh -huh. Oh. Ona se pokládá i jako otázka, k... zase nám zhaslo světlo, to nevadí, my budeme prostě pokračovat dál, omlouvám se lidem, uh, že máme technické problémy, my jsme to fakt dodělali jako tenhle týden jsme tady byli třikrát do půlnoci, jako, to se ještě vadí takový porodní bolesti. Takže, takže my jsme byli rádi, že jsme to fakt jako stihli, to vypadá fakt, ale za mnou světlo je a to je důležité, tak... tak, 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 ten shop vedle asi to zrovna zavřeli, nebo jenom půlka toho neonu jim tam zhasla, takže, takže tak, ale to nevadí uh, tak a navážím dál, co jsem se chtěl ještě zeptat, co bys jako poradil dneska jako úplnému nováčkovi, jo? Úplný nováček vidí tohle video, kupuje si standardní akcie nebo zlato, nevím z jakého důvodu nás sleduje, a řekne si, ty jo, dobrý, borci, mě tady asi to dává smysl nějak ten Bitcoin. Co bys poradil nováčkovým? Pojď jako tři základní rady, tři základní, tři základní věci, rady. Co, co, s tím? Hele, úplně první věc je, každý by měl vidět jako, co si kupuje a proč si to kupuje. Nejenom, že tomu jako dost možná zase jednou poroste cena, ale jako proč, jako co, co zatím stojí, jako proč to vlastně děláme, proč, proč třeba nedůvěřujeme tolik tomu finančnímu systému a trošku si tyhle ty otázky pro sebe zodpovědět a vědět, proč to děláme. Znat se, se, se říká, investuj, kolik rozumíš. A když tomu Bitcoinu vůbec nerozumíš, tak si ho vůbec nekupuj. Jako, není to podle mě dobrý vlastně nápad, protože pak, když začne mu propadat ta cena, ty, ty z toho znejistíš a vlastně nevíš, proč si ho koupil. Takže to je první rada. Hned druhá rada, asi co nejdřív kup si Trezor, hardwareovou peněženku, a pokud ne Trezor, tak třeba Ledger, ale prostě spravuj si klíče sám, nedrž to na té burze. A není pro mě lepší příklad teďka, než říct, ty vole druhá největší burza, aspoň se to tak zhruba uvádělo, prostě vykrešovala, není z toho nic, ti lidi, těm lidem zbyli prostě oči propláč, protože nemají svoje bitcoiny, protože měli na FTX, jo. A už nemusíme ukazovat tak daleko do minulosti na MTGO, za všichni na tím mávali rukou, to už se nestane. And here we are, prostě, jo. FTX prostě vhájí, Celsius vhájí, jiný věci high. a třetí věc, nebo třetí, ta rada by asi byla, nevím, jestli je to teďka ta nejdůležitější, ale tak říká, že mám říct tři věci, nekupujte si shitcoiny, prostě, kde je kamera, tam, nekupujte si shitcoiny, nebo minimálně začněte prostě bitcoinem, a, toto není samozřejmě investiční rada, ale každý by měl vědět, co to je, proč to je měl by si to uložit k sobě na hardwareovou peněženku a neměl by se nechat zlákat prostě tím, tím, mamonem nebo tím, těma slibama těch altcoinů, které často nejsou ani dodrženy a většinou to spíš stejně skončí u Bitcoin maximalismu, protože lidi se spálí na altcoiny, nebo co je horší, spálí se na altcoiny a úplně si řeknou, tohle byl celý schéma, já jdu pryč. Na tom Bitcoinu samozřejmě, že můžou zažít velký pády, my jsme je zažili, zažijeme pravděpodobně znovu, ale ten Bitcoin tady z mého pohledu zůstane a to se bohužel prostě u těch altcoinů prostě podle mě říct nedá. Mm -hmm. Takže pokud bych měl říct takový jako tři základní, tak by to asi bylo tohle. Přemýšlím, jestli jsem jako uh, měl říct něco chytřejšího nebo něco něco důležitějšího, ale ne, já si myslím, si, že je to zpráva vlastních klíčů a zvědět, co si kupuju a ne shitcoinit, no jo. My budeme mimochodem dělat Bitcoin tour, já to tady vlastně prozradím. My jsme se vlastně domluvili s Pepou tětkem, s Kicomem, s Gordym. A s Gordym, že uděláme bitcoinovou tour po České republice. Vybrali jsme šest základních měst, hmm. kam vlastně mít v takovéhle sestavě dojedeme. Pořád, a uděláme... ještě, pořád ještě trošku jako ladíme ten termín. <laughs> jo, ale říkali jsme si, jako ideálně asi to bude v jednom týdnu, že bychom hmm. chtěli dát prostě v jednom týdnu zvládnout šest měst a dostat se vlastně blíž. Tak vlastně to bude zaměřený fakt jako pro nováčky, ne pro lidi, kteří nás už tolikrát slyšeli, ale fakt pro nováčky, kteří přijdou a dozvědí se. Proč Bitcoin, proč vlastně, co je špatný na dnešní měně, což by bylo téma, vlastně nosní téma, právě pepitětka ekonoma. Mm -hmm. uh, pak v podstatě, jak na komu to udělal Bitcoin, proč ho udělal, jak ho udělal, a pak i okomentovat, dejme tomu nějak prostě cenu, jak to odměnilo ty lidi, kteří do toho nastoupili. Ale chcem to udělat zaměřeně jako fakt čistě na nováčky, protože nejhorší nápad je dělat Bitcoin tour pro nováčky v bear marketu. Na druhou stranu jsme si říkali, že to je vlastně nejmorálnější, že, mm -hmm. že většinu lidí učí. A já nemůžu jmenovat projekty nějaký. Máš nějaký skryptový zároveň nějaký skem? Většina lidí se... o, o k už je, ne? Nebo to nemůžeme... No, tak jako... <laughs> uvidíme, jak jak dopadne jo, jo. vyšetřování, řekněme. Ale... Uh, no, je to tak, že spousta lidí prostě naskakuje v těch bullmarketech na různé prapodivné projekty. A je to ten vlastně čas, kdy jsou ti lidi, řekněme, nejzranitelnější psychologicky, protože zažívají to FOMO, jak jim to lako letí nahoru. A teď je to tak, že to vlastně ve směs nikoho nezajímá, ale máš pravdu, že je nejmorálnější o tom jako mluvit, protože tam je to ve slevě, řekněme, jo. Ale ten zájem bude zřejmě jako zdaleka nejmenší, ale je to... Nechceme živit žádný velký hype potom v bull marketu, kdy vydělávají úplně všichni, i tradři, jak jsem říkal. Ale chceme, nebo myslíme si, že teď to skutečně jako dává vlastně jako největší smysl v klidu, kdy to nikoho moc nezajímá mluvit jako o tom, co to je, proč to vzniklo, proč je to zajímavý, proč jsme si to koupili. Takže v podstatě, a my to chceme dovít, jako aby to lidi neměli tak daleko, protože přece jenom to je zaměřené na nováčky, jo? takže aby nemuseli jezdit z Brna do Prahy na nějakou konferenci nebo z Plzně do. Ostravy, tak jsme si říkali, že prostě uděláme, vyberám nějakých podle spádovosti, jako ty, ty za, jako města, kde jako by se ty lidi poměrně pohodlně dostali. A samozřejmě věříme, že budete chtít i vy jako normal people, protože tam chceme dát jako posezení s náma, že to bude jako tříhodinová nalívačka pro nováčky a pak prostě tam dvě hodiny se vám popít nebo udělat nějakou panelovku otázky prostě a, a pak i s váma vlastně popít a uh, tak jsme si říkali, že vlastně kdo by tam přivedl tři nováčky, řekne, hele, to jsou prostě tři úplně nováčci, komu chce udělat radost a seznámit ho s Bitcoinem jako uh, v bear marketu, tak uh, že vlastně pro takového člověka prostě dáme lístek zadarmo, aby jsme podpořili vlastně tu adopci v Česku a zároveň chceme podpořit lokální lidi na lokální meetup scéně, že prostě člověka, který třeba v Plzní chce dělat, nebo já, nevím, já, já, bych, já, jsem si měl být samozřejmě připravený, já jsem měl připravený ty města pravděpodobně, když to tady zmiňuje. Říkal jsem, že jsem Brno, Plzeň, myslím, že je tam tábor. A, já jsem tábor. Je tam nebo? Plzeň? Tábor. Hm. Tábor je tam Praha, Brno, myslím že je tam Olomouc, a, a řeší se Hradec Králové nebo jo. Pardubice, no. tam nevím, jestli je, No, no. Každopádně. To pláně. se dozvíte, až to bude ještě trošku líp, jako doplánovaný, ale ano, jako plánujeme něco jako, jako, jako týden, jako butovní tour a vlastně i chceme nakopnout to, aby v každém tom městě uh, řekněme podpora těch lokálních komunit, jo? že to, to, to si myslím, že dává smysl, aby ti lidi se měli kde potkat spolu, pokecat si o tom a um, jako, vlastně jako podpořit to tak, aby to nebyla jenom záležitost, uh, řekněme pragocentrická, nebo nebo tak, aby se ti lidi potkávali jenom v tom virtuálním prostoru, třeba na streamu Bitcoinového kanálu, ale aby si prostě mohli potom po takovéhle akci jednou za měsíc, za dva měsíce sednout a pokecat si o tom prostě jako lokálně, něco povexlovat a poradit si hlavně, co se týče právě těch technických věcí pro nováčka je to takový jako Uh, overwhelming, je toho najednou moc těch, těch informací a je dobrý, když je tam nějaký místní guru, který je ideálně neoskemuje a na druhém místě jim prostě ukáže, jak se mají nastavit trezora a, a dejte si pozor, aby si neopsal sít, teda no. Uh, k tomu bych ještě vyzval, teda my chceme podpořit lokální meetupisty. Kdo z vás sledujících máte chuť podporovat takové vlastně ty lokální meetupy tady v těchto městech, tak nám napište e-mail, na e-mail, který dáme do popisku, myslím si, že to bude infozavináč bitcointour.cz nejsou si jistý, dáme ho do popisku a napište nám, hele, já vám chci pomoct s organizací, protože my chceme jako v každém tom městě vybrat jednoho člověka, který řekne, dobrý, hele, tady vyberem Tady to bude, je to pro tolik lidí a, a pomoc pomoct třeba s ubytováním, protože ještě, myslím si, že to bude v tom jednom týdnu, že fakt uděláme prostě tour po České republice, uvidíme ještě, jak se domluvíme. Každopádně v každém tom městě budeme rádi a zároveň ten člověk, předpokládám, že to bude ten, který by chtěl rozjet tady ty meetupy, krypto prostě potkávání se komunity, bavení se o kryptu, protože samozřejmě, když člověk doma sám něco zjišťuje. Hm? No, já jsem tam vzít otázka s tím ubytováním, třeba v táboře je Ritz Carlton, že jo, Aby jsme měli kde spát. <laughs> Nic humor. Okay. Uh, no, takže tak. Takže prosím, kdo byste měl zájem z, z tady z těchto jako měst nám pomoct se spoluorganizací. Budu rád, když to napíšete jako nějaký motivační dopis. Jakože, hele, jsem ten pravý člověk pro tohle, uh, položím za to duši tři měsíce práce, mě bude čekat zadarmo. A... Ideálně, pokud sami samozřejmě chcete, a chcete se potom třeba případně trošku jako angažovat v té místní komunitě, tak budeme rádi, když nám s tím pomůžete, protože my uh, umíme o tom sem tam něco říct, ale je samozřejmě organizovat takovouhle věc, je už jako pro víc lidí, tak hlavně budeme rádi, když s tím pomůže někdo jako lokální, kdo ví, kde by se to dalo uskutečnit a kde je dobrý spaní a kde je dobrý jídlo a kde je dobrý pivo, tak, tak budeme rádi, že vám pomůžete. Samozřejmě dostanete možnost si potom pokecat s, skicomem s Pepou a s lidmi, kteří si myslím, že do toho jako mají, mají co říct a myslím si, že pozvat vás osobně si myslím, že je jako super. Budeme budem moc rádi. Hmm. Takže budeme rádi, když napíšete, když projevíte nějakou jako o tady spoluorganizaci, nám to moc pomůže, protože to vypadá, že to padlo organizačně za zahr hrb mě a, a, a už tady ty jakože dělání do noci a podobně už jsou z toho nějaké starej a sešlej. <laughs> to mám. <znám. laughs> takže, takže tolik tour a já vlastně děkuju, že vůbec jsi ochoten věnovat tolik času takové věci já v jsem tak blbej rád, moment. Já jsem rád, že jste mě přizvali. No. A uh, to vzniklo tak vlastně v kryptosklíku úplně náhodou, že jsme se bavili, že, že, že říkám, ty to, to, to je to... By... no, pro mě je jediná kryptoměna bitcoin. Dobře, dobře, já, já ti to uznám. <laughs> tak děkuju. Uh... koho ty bys chtěla vidět jako hosta na investoce tady a proč? Ježíš to je. Já jsem o tom přemýšlel, protože jsi mi tuhle tu otázku poslal. A počkej, co já jsem to, co já jsem to vymyslel? Uh, koho bych tady chtěl vidět? Jo, uh, chtěl bych tady vidět někoho asi z Etherea, nebo někoho, kdo je hodně v tom projektu, řekněme, ne zaangažovaný, ale říkajme, zainteresovaný, nebo tomu jako rozumí, nebo má to rád a má, řekněme, ty anti-Bitcoinové uh, argumenty, uh, tak bych byl rád, kdyby se na to tady poptal, proč, co si myslí, co s tím projektem bude a konfrontoval třeba s tou otázkou proof of stake. To by mě asi zají, zajímalo, ale nemám úplně asi člověka, který bych ti jako měla to doporučit. Vlastně nevím, vlastně nevím, konkrétního člověka. Musíš si udělat dobrý research. Já jsem to řešil s Mariem Havlem. To by možná byla možnost. No. A ten tady byl už. Jako, to tady běl. Jo, ale vlastně, jo. ve starém studiu. Jo, jo. Ale uh, tam je problém v tom, že ty jak říkáš, že jako kritičtí k bitcoinu, oni vlastně většinou tady těch a i etherových lidí, jako mají rádi ten bitcoin, jo? že Mario řekne, hele bitcoin super super jako věc, jenom to nepřesahuje dál. Mm -hmm. a, a bitcoin je takový, jaký má být a je ne, super a ethereum aspoň tady... Aspoň na Twitteru, ale právě na, ne na tom českým, ale máš hodně jako ethereum maxi, kteří jako bitcoin, Uh, víceméně zatracují nebo, nebo, říkají, že vlastně v porovnání se terem jako půjde k nule, tak Mario je, řekněme, na obou těchto březích, nebo jako ne, není, řekněme, v tomto jako kdyby vyhraněný, ale uh, já bych chtěl vlastně vidět jako toxického Ethereum maximalistu. To by, mě, to by mě asi bavilo. Napadá tě jméno, řekni ho pozvu. Nenapadá, nevím, Nenapadá. nevím. Jakože na té světové scéně by to byli asi borci, co dělají Benkles uh, Bankless podcast. Ale vlastně taky, a já, já, si ani nepamatuju, já to vlastně moc nesleduju, ale vím, že oni jsou takový, že vlastně jako šijou do toho Bitcoinu. český jméno spolu potom vymyslíme tady, až na pivo. Dobře, dobře. A druhá otázka je, jakou dvojici hostů byste tady zvolil na jaký téma? A proč? Ne, mě baví, baví mě ty kryptodiskuze vlastně a, a, myslím si, že hodně dobrý bylo my jsme byli třeba u toho Vojty Žižky, právě jako s Alexem a Zaležem, ta, diskuze, jak kdyby bitcoiner, ne bitcoiner, tak kdyby jsi tady udělal něco podobného ty a ideálně kdyby jsi na toho sehnal z, úplně z nějakého jako toho fakt tradičního finančního světa, tak od toho no-coinera zapáleného třeba z nějaké banky nebo ideálně z centrální banky. Vlastně ta ideální představa by byla, že by tady seděl Aleš Michl, guvernér ČNB a proti němu třeba Dan Steigerwald tak to bych si pustil moc rád, to by mě bavilo. A já už jsem si s panem guvernárem volal. A výborně. A minimálně by mě zajímalo jako jeho, jeho pohled na Bitcoin, to se ho musíš zeptat. Mám pocit, že něco takového se snažil zorganizovat i Vojta Žižka. A, takže to, otázky. A už je, mně přijde vlastně už jenom zajímavý to, že, že, žijeme v době, kdy, kdy to je naprosto relevantní otázka, kterou můžeš a dřív nebo později někdo položí jako Guvernérovi ČNB, otázku na Bitcoin. A nikdo se nebude divit, že ta otázka byla položena. Protože před pěti, deseti lety, kdyby se zeptal na Bitcoin, tak by ti ten guvernér řekl, co? Co to je? Vy tady jedete nějaký jako Ponzi schéma nebo pyramidový schéma. Dneska on se podle mě ani moc dlouho nebude zamýšlet, co ti na to řekne. A dokonce si myslím, že kdysi před pár lety on někde říkal, že ve svém osobním investičním portfoliu ten Bitcoin drží. Nevím, jak moc o tomhle on teďka bude moc mluvit. Ale jako přijde mě vlastně fascinující, že jsme se dostali do doby, kdy to je naprosto relevantní téma a ty se na to svého hostu ptáš taky a Vojta Žižka taky. A je to prostě, ten Bitcoin už je jako součástí nějakou etablovanou toho finančního světa a i v bear marketu vlastně nikomu nevadí se na to ptát nebo na to dostat otázku. Myslím si, že vlastně v tomhle tom směru jsme ušli jako velký kus cesty. Uhum. On teda, uh, pan guvernér řekl, že mám poslat jako odkaz do e-mailu a podobně, takový, jako takový ty klasický, mm -hmm. myslím si, takový to, hele, nemám na tebe čas a jasně, kde? Jasně. V Brně? slibem, <laughs> takže... slibem nezarmoutíš. Jo, jo, ono takový to Brno, to je prostě pro, pro spoustu těch um, některých lidí je to prostě fakt jako moc na východě. Praha, Praha východ. <laughs> <laughs> takže, takže to. A uh, ještě jsem se chtěl zeptat teda k tomu Vojtovi Žižkovi, ty jsi když si řekl, že má nejhezčí uh, studio na české YouTube scéně, furt si to myslíš? Hele no, teď už je to na takovou malou soutěž, uh, asi co se týče těch, nevím jestli mm, je nějaký studio, jako obecně... Um, No teď jste to jako hodně poladili, to, to jako musím říct, že, že, že je to jako výborná práce tady a nevím, jak bych to zhodnotil, kdo z vás by to jako vyhrál, asi bychom si museli už udělat jako kolonky, nechat někoho hlasovat, za mě jsou to jako obě, obě dvě jako velmi, velmi studie, studia, takže gratuluju i tobě i Vojtovi. Tak děkuji teda uh, a teda mě se teda ještě hodně líbí Broadcast teda. Ten nový teď, jo, jo, to mají udělan mm, moc pěkně. To a pracoval na tom mimochodem stejný člověk, co vlastně pomáhal uh, Vojtovi se Martin. Aha. A je to vlastně jeho uh, kameraman, bych, dá se tak říct, ale pomáhá mu obecně jako s tou produkcí. Myslím, že i něco stříhá, stří, stří, to asi hlavně Marcela. Ale uh, jo, to má super oko a vlastně pomáhal s tím, s tím browcastem, mm -hmm. takže možná, já, kdybych plánoval studio, tak bych se s ním na některé věcech taky poradil, protože uh, to dělá pěkně. Mm -hmm. no, myslím, že teďka pomáhá. Dokonce stavět i nějaký uh, menší takový malý studio v Satoši, Lepsat, nevím, jestli jsem nepropálil něco, co nesmím říkat, ale ne, tam se tam, tam oni taky zvažují, že budou mít nějaký, nějaký podcast room nebo něco takového. Oni to možná budou používat třeba jenom pro nějaký videokonference nebo něco takového, a tam s tím pomáhat taky. Uh -huh. Uh -huh. No, super, ty já ti děkuji moc za rozhovor. Já moc děkuji za pozvání do Mě... nového studia. Mě, tedy teda bavil moc, doufám, že tebe taky. Uvidíme, co ještě lidi na to. Mě to baví vlastně vždycky, když mě takhle někdo zpovídá, protože se zeptá asi na jiné věci, než co já standardně vykládám na těch streamech, kdy mám nějakou svou jako flow myšlenek. Tady je to tak jako příjemně, příjemně vlastně narušovaný tím, že někdo klade otázky, které by si třeba nepoložil, takže já moc děkuju za pozvání a třeba mě zase počase zrecykluješ. Uh, hele, já to plánuju, vlastně já mám pár hostů, který, já jsem řekl původně, že chci třeba, jako sem brát jenom třeba 12 různých hostů, jako těch top za mě z toho daného oboru, z toho daného odvětví, to ať už je to akci, oh, ať už je to o, díky, Takže jsem v nějakém top, tak to mě, to mě těší. Tak, tak jakože na té kryptoměnové scéně, já si myslím, že seš snad i top, když to řeknu, ne? Jako, že co se týče jako Že je to vlastně lidí, taková bída, že co je top. <laughs> ten český rybník. ten rybníček no. je poměrně malý. ale ty pravda. ten můj názor znáš, ty jsi jako zakladatel českého investičního YouTube, toho, že vlastně fakt se začalo jako ne, že seš tady nejdíl, ale že prostě lidi chodí pro takovýhle vzdělání na YouTube mm -hmm. a díky tomu, že, jsem, že tady bylo jako tolik lidí, co sem chodili, že jo, tak si zaujal jako fakt hodně lidí a díky tomu se podle mě je tady dneska tolik YouTube kanálů investičních obsahem a taky se jim díky tomu tak daří. Já, díky to mě těší, že to tak říkáš. Ono je to, to se stalo spíš omylem, jo. Jako, já jsem nechtěl nikdy dělat něco jako vlastně investiční kanál. Já jsem chtěl dělat bitcoinový kanál, ale pravda, že jsem si potom sám v té fázi uvědomil a v nějakém streamu s tím jako tak jako machruju vlastně, že, že v té fázi jsem říkal, hele, já jsem vlastně jako největší investiční kanál, a že to je to jako bizár, že jak vlastně bitcoin a je to největší kanál, protože Uh, ti YouTubeři prostě nebyli, to nebylo úplně jako takový téma, které by pokrývali, ale pak vlastně ona byla ta doba rok 2021, kdy tohle to vybouchlo po celém světě, investiční kanály obecně a začaly mě samozřejmě dorůstat takový věci, takový, věci, takový jako řekněme uh, lidi jako je Ondra Kobierst, který to, tady to taky vybudoval jako velice, uh, bych řekl jako celku rychle, i do jisté míry i tím hypem, ale než jako ne, ne že bych mu chtěl brát jako nějaký kredit, ty Vojta Žižka, ten zájem o to je, já jsem rád, že to vlastně roste, já, jsem, já dlouhodobě nechci být největší investiční kanál, ani se tak jako vlastně nevnímám, protože Bitcoin je jedna část to, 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 té složky, kterou bys asi měl mít a vlastně podle mě není ani dobře, že já ten jsem jako největší, ale do teďka, mě to jako lidský těší, že to jako tak tě lidem trošku jako předhazují. Podívejte se, jakože vlastně to má skoro 90 tisíc odběratelů a vlastně do teďka větší investiční kanál není. Do budoucna bych chtěl, ale aby byly, aby, aby vlastně na tom spektru toho, co si můžeš vybrat, já byl prostě někde tady s Bitcoinem a, a někde tady byly daleko větší kanály, které se tím zabývají jako nějak jako obecněji, protože a možná ta Česká republika v tom jako je specifická, že my jsme taková hodně jako bitcoinová velmoc, tak možná se to jenom tím jako doplňuje, že to tak dopadlo, no, ale uvidíme, co je do, budoucna. A mě to vyhovuje, právě jsem původně chtěl, že budu zvat jako pravidelně ty lidi jako každý rok. U tebe to teda vlastně je, takže za hmm. rok se na to těším znovu, jestli přijmeš pozvání. A uh, to je vlastně, my jsme chtěli fakt jako jenom pár lidí a nakonec se stalo, že fakt mám teďka zase už domluvených dalších šest hostů vlastně kteří tohle, hmm. takže ono je to těžký. Pro mě je těžký se udržet v tom malým rybníčku s těma hmm. našima pár lidmi, že jsem chtěl jako fakt jednotlivý sektory. Hmm. Já jsem měl teďka vlastně problém, že v tom Bitcoinu jsem skoro se všema, se kterýma jsem chtěl mluvit, víceméně se všema jsem jako mluvil a najednou ti lidi zase naopak jako třeba je trošku docházet mm -hmm. a tak jsem vlastně nejka na podzim streamoval ve směs sám, měl jsem pár hostů, ale byly to snad jako tři za celý ten podzim. Na druhou stranu, mezi tím, co jsem takhle vlastně opustil ty hosty, jsem jako Miňáci jako zajímaví se jako objevili, dorostli a, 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 najednou jsem zjistil, že vlastně ta scéna má zajímavý tváře, o které se spíš třeba jako neví. Takže možná dřív nebo později si na ten podcastový formát budu zase trošku jako vracet, protože jsem prostě objevil, že mezi tím uh, se zkrátka objevilo jako spousta zajímavých bitcoinových lidí, kterým můžu zase vyspovídat. Uh -huh. Uh -huh. Super. V tvým novém studiu No, to, to si ještě počkáš, ale nebo uh, zatím za, za to bude zřejmě u mě probíhat stále tak, jak to probíhá na dálku. Uh, já jsem do jisté míry pořád limitovaný tím, že prostě, jsem prostě ovák a těm pražákům se tam úplně jako tolik nechce. Na druhou. ti to, Nadru Oni já, to Oni jsi dneska tak velký? Uh, to jste mě říkal, je to možný, já si myslím, že by se to klidně časem dalo spojit s tím, že uh, jim třeba řekneš, že ale dojedete na večer, tady se zaplatí penzion, přespíte ráno jedete zpátky, to by asi šlo, ale radši bych je právě už takhle live. Uh, lákal do něčeho trošku důstojnějšího, než je to moje studio, které jako je poměrně malý, není tam úplně tolik místa, a ty tady máš kuchyňku, a když to já tam mám vlastně jako taky, ale dokážu si představit, že by to šlo udělat prostě lepší, hezčí a pak samozřejmě a ta diskuze o tom, kdo má nejhezčí studio, bude úplně ze hry, uh -huh, protože to uh -huh. bude moje studio ve sklepě. No. Ale, ale, na to si ještě počkáme nějakou dobu. Jasně, tak já se na to samozřejmě těším a já si myslím, že ti fakt dojedou, jako do prostě že to není problém. Tak jako ono to fakt, a <coughs> když já budu mít krásný studio, tak prostě ten někdo si řekne, hele hmm. tady do Brna za, za kdo ví kolik to bude mít jako zhlídnutí a podobně. Takže naopak si myslím, že jako ty jako ta osobnost toho, a, že ty lidi vlastně jdou za tou osobností a ne do toho tak hezkýho, se, já to musím dohánět studiem jo, ale, ale. domluvíme se tak, že ty to teďka otestuješ, protože teoreticky, pokud dojedou sem, tak odsud, uh, vlastně vlastně hned vyjedeš na dálnici a bude to trvat tak půl hodiny ke mně jo, hmm. a to hmm. už bych vždycky hmm. mohl říkat, hele ale vy jste byli u Libora. A ke mně je to jenom o půl hodiny dál, takže prostě jako bez diskuze musíte dojet, jo. Takže, takže toho testuji. Jaký hosta bys ještě rád vyspovídal ty, koho máš v merku? Jako jeho hosta Kročík bych rád to. vyspovídal... Um. Ale asi bych rád vyspovídal uh, Alenu Vránovou, která ale nepřijímá prostě, nebo pokud vím, tak ne, ne, jako nedává rozhovory. To, co, co jsem se tak jako ptal lidí uh, vlastně uh, z jisté podcastové scény, jako je právě uh, uh, jsem zapomněl jméno toho typka, co dělá ten, ten Space podcast. Uh, on se jmenuje Lukáč, ale nevím, kde jsem se mi vypadlo jméno. No to je ale uh, um, Alena Vránová zřejmě jako nedává rozhovory, takže to tam asi nedostanu. Ale jinak jsem kdysi říkal, že by to byl třeba Andreas Antonopoulos, nebo to mě do jisté míry jako do tomu Bitcoinu ne, nepřivedl, ale spoustu těch nových, nebo těch tě, těch základních informací mám od něho. Nejsem si, on už pro mě není taková, řekněme, modla, jako byl, ale diskuze by s ním byla určitě zajímavá. Já jsem na druhou stranu strašně dlouho třeba nemluvil anglicky a víc jako rozhovor, podcast v angličtině ještě trošku jako jiná liga, takže nevím jestli mi do toho teďka z nějakého míhu jako pohodlí vlastně chtělo, ale já jsem, já jsem rád, že jsem tam dostal vlastně všechny ty české legendy jako je Slash, Stig, jako jsou kluci z Brains prostě, takže mě se ten můj sen vlastně mít takovej pořád nebo podcast uh, jako splnil, a na, na té české scéně jsem naprosto spokojený s těma lidma, co už tam byli. Takže, takže já vlastně takový žádný super přání nemám. Já jsem v celku uh, v tomhle se jako totálně vyplnilo, co já jsem víceméně zatím chtěl. Uh -huh. Pro mě by byl posun udělat to studio. A vím, že o tom jako mluvím dlouho, jenom prostě mm, to jsou věci, Některé věci zrajou dlouho, zkrátka, a nedá se to říct, jako pojďme udělat nový studio, já to chci dělat v tom domě, který je můj a vybudovat to nějak dlouhodobě. Přemýšlel jsem teďka mimochodem o tom, že když to tam vybuduju, tak to tam budu moc i pronajímat, že by se udělalo trošku univerzálněji, nejenom pro mě, protože když už se to jednou vybuduje, tak mě vlastně došlo, že budu zřejmě jediný takovýhle jako video a podcastový studio v Prostějově. Ne, že by prostě byla nějaká velká loď, která potřebuje hrozně podcastovat, ale když jsi tam jediný, tak to může být jako zajímavé i, jako i, i biznisově. Ale jsem teďka před nějakýma věcma, které potřebuju jako vyřešit, a co se týče těch, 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 nemovitostí a tak dále. A stejně by to začalo asi tím, že bych to musel celý odvlhčit. No a to už je jako na jinou diskuzi, ale prostě k tomu ještě vede nějaká poměrně netriviální cesta. Jasně. Jaký máš plány na rok 2023, když už máme ten nový rok? Co máš v plánu? Mm. Hele, nevím, kdy přesně tohleto video vyjde, ale začneme to vlastně tím, že s rodinou na chvilku někam vypadnem a pak se vrátím a a chtěl bych zase trošku právě nakopnout i právě ty rozhovory v rámci Bitcoinového kanálu. Chci pokračovat s tím poměrně úspěšným formátem kryptobizáru, který se spoustě lidem líbí a on bude zřejmě sloužit i na to, že bude pokrývat právě nějaký kryptoměnové podvody a skemy. Na to chci upozorňovat možná trošku víc, i když, jak jsme si řekli, je to poměrně jako tenký let, takže musíš vědět zhruba jak a co. No a dál v dělat jako v tom, co mě baví a to je vlastně komentování toho, co se v tom kryptu celým děje, to je Coinespresso vlastně ten můj zprávařský uh, formát, který si v celku jako užívám. Uh, Uvidíme, uvidíme jako, jak tohle to bude probíhat do léta. Zatím jsem s tím takhle jako ze všema těma formátama jsem vesměs jako spokojený. A, a pak to vypadá, že se zúčastním i nějakých konferencí. Jedna velká bude v Liberci, jedna obrovská bude v Praze, BTC Prague, takže tam, a, tam se chystám, tam se, tam se, těším. A pak už bude léto, tak, <laughs> tak, tak, se potom těším zase někam k vodě, protože letos mě ta zima už jako docela jako obtěžuje. Takže, takže se těším zase, až bude teplo. Vždycky má to všechno složitější, že? Chceš jít ven, musíš žít půl hodiny no, na ani, nevykládej, ani nevykládej. No, ještě navíc jako teďka přes, tu, přes ten podzim většině nachlazení a takže v tomhletom, v tomhletom směru jako se fakt těším na teplejší dny. Tak letíte do tepla teďka na měsíc, ať si to jako no. přerušované zimění je bezpečné Uvidíme, zimění. nejlepší bylo, že jsme se vrátili a vlastně už bylo tak nějak jako příjemně teplo. Ale ono přece jenom v tom březnu, ještě březen za kam vlezem, tak uvidíme, do čeho se vrátíme. Uhum, tak jo, děkuji moc za rozhovor a já se těším zase za rok. Já moc děkuju a za rok se uvidíme. Tak jo, lidi mějte se taky. Ahoj. Mějte se ahoj. má pouze informativní charakter a není investiční radou. Před použitím pečlivě čtěte příbalový leták. Zdroje k videům a grafům najdete v popisku videa.